Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení občané, dovolte mi, abych vás přivítal na 16. zasedání zastupitelstva města Břeclaví. Konstatuji, že zastupitelstvo bylo řádně svoláno a vyhlášeno v souladu se zákonem o obcích a platným jednacím řádem. Vážení občané, dovoluji si vás informovat, že z tohoto zasedání zastupitelstva města je pořizován zvukový a obrazový záznam s tím, že tento záznam je pak zveřejňován za účelem informování o činnosti města ve smyslu zákona o obcích. Tento záznam je pořizován ze strany pana Františka Verbíka, televize Duhovka se sídlem na aleji 486 Hrušky. Počet přítomných členů zastupitelstva je 25. Z dnešního jednání se z důvodu nemocí omluvili zastupitelky paní Klanicová a paní Laubová, takže je nás 25, čímž mohu konstatovat, že zastupitelstvo města Břeclaví je na dnešním zasedání usnášení schopné. Určení zapisovatelky a ověřovatelů. Navrhuji jako ověřovatele zápisu ze zasedání zastupitelstva zastupitele pana Luboše Krátkého a Petra Škodu. Zeptám se jich, jestli s tím souhlasí. Ano, vidím, že souhlasí. Jako zapisovatelku dnešního zasedání zastupitelstva určuji paní Lucii Losovou. Na úvod mi ještě dovolte několik informací o bezpečnostních opatřeních v těchto prostorách. I pro dnešní zasedání jsme zvolili několik preventivních opatření. I dnes je změněn obvyklý zasedací pořádek, aby byly dodrženy rozestupy mezi přítomnými. Dále bych přítomné požádal, aby po celou dobu zasedání zastupitelstva měli chráněné dýchací cesty rouškou nebo obdobným ochranným prostředkem. Děkuji vám tímto za ohleduplnost. Za třetí, projednání zápisu z 15. zasedání zastupitelstva města. Sděluji, že zápis 15. zasedání zastupitelstva byl ověřen a každý z zastupitelů jej obdržel. Ptám se, zda některý z členů zastupitelstva uplatňuje nějakou námitku proti ověřenému zápisu z 15. zasedání zastupitelstva města Břeclaví. Má někdo nějakou námitku? Vidím, že nemá. Děkuji. Za čtvrté, schválení programu jednání. Program 16. zasedání zastupitelstva města byl zveřejněn a rozeslán v pozvánce na zasedání zastupitelstva dne 16.9. Po stanovené lhůtě byl dodán ještě jeden bod jednání, a to bod 48, prodej pozemku v lokalitě za prodejnou Lidl. Materiál k tomuto bodu máte vytištěný na stole. V podstatě potom se k tomu ještě detailně vyjádřím, jde o to, aby bylo dokončeno rozdělané parkoviště. Dále chci ještě k programu uvést, že bod 31, uzavření dodatku číslo 1 ke smlouvě o budoucí smlouvě směnné v katastrálním území Charvatská Nová Ves, Penny Market navrhuji stáhnout, protože nebyla ze strany firmy Fuertes splněna podmínka, že nedodali, no, už propadla lhůta stávajících kupních smluv a nové ještě nedodali z majiteli těchto pozemků, aby jsme mohli schvalovat tuto směnou smlouvu. Pokud tak učiní a dodají, tak by se tento materiál objevil na příštím zastupitelstvu v listopadu. Takže tímto navrhuji tento materiál stáhnout. Navrhuji proto k hlasování pozměněný program doplněný o již citovaný bod číslo 48 a zároveň bez staženého materiálu číslo 31. Z důvodu přehlednosti bude zachováno stávající číslování materiálu. Táži se, zda některý z členů zastupitelstva uplatňuje nějakou námitku vůči dnešnímu programu zasedání zastupitelstva města Břeclaví. Má prosím někdo nějakou námitku? Vidím, že ne. Tak prosím, dám hlasovat o prvním bodu, teda hlasovat o programu.
Děkuji. Program byl jednomyslně schválen. Za páté, kontrola úkolů. Na minulých zasedání zadalo zastupitelstvo celkem 4 hlavní úkoly a v rámci nich několik úkolů dílčích. S ohledem na rozsah těchto úkolů a doprovodného materiálu máte zadání úkolů i zprávu o jejich plnění vytištěnou na svých stolech. A pokud budete mít k tomu pak nějaké připomínky, tak určitě zpracovatelé tohoto materiálu, buď pan tajemník nebo pan vedoucí ekonomického odboru, vám to doplní a dovysvětlí. Co se týká plnění usnesení zastupitelstva města Břeclavi, mohu konstatovat, že všechna usnesení jsou průběžně plněna. Má-li některý z přítomných zastupitelů dotaz týkající se plnění některého konkrétního usnesení, bude mu odpovězeno zde přítomným vedoucím odboru nebo starostou či místostarostou, případně poskytnuta písemná odpověď. Nyní přecházíme k dalšímu bodu programu a tím jsou za šesté dotazy a připomínky občanů. Prosím, otevírám rozpravu nebo dotazy občanů. Ano, tam vidím, poprosím k mikrofonu. Poprosím pána, aby se představil. Dobrý den, já se jmenuji Václav Kule a mám bydlím v Poštovné. Ještě poprosím, ještě až se upraví mikrofon, ono je to s těma rouškama trošku komplikovanější dneska. Tak ještě jednou, děkuji. Já se jmenuji Václav Kule a bydlím v Poštovné Gagarinově ulici 841-10 a mám dotaz, když se udělali teďko nový jízdní řády, na co se zmenšily ty číslovky a ty písmena, protože lidi si normálně stěžují, že to nepřečtou. No a mají problémy, já mám sám problém, vezmu si brýle a ještě si k tomu musím vzít lupu, abych kolikrát ty číslovky, ty odjezdy přečetl. Nevím, z jakého důvodu to bylo zmenšené, to nechápu teda. Vy myslíte teď tady tyto, co jsou jenom ty objízdné dočasné jízdní řády? Ano. Prosím vás, myslí tuto připomínku? Chápu to, poznačíme a hned to s panem vedoucím odboru správních činností a dopravu prověříme a sjednáme nápravu, určitě. Děkuji. Taky děkuji. Máme poznačené. Děkuji, ještě někdo z občanů se hlásí? Vidím, že ne. Tak ukončuji dotazy a připomínky občanů a přecházíme k řádným materiálům jednotlivých odborů. Takže materiál nebo bod číslo 7, dodatky ke zřizovacím listinám příspěvkových organizací zřizovaných městem Břeclav. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, děkuji, budeme hlasovat o tomto materiálu. A, pardon, pan zastupitel Šálek se hlásí. Já jsem chtěl hlasovat už. Aha, tak poprosím o anulování a budeme... A pan zastupitel Pospíšil také chtěl hlasovat, nebo mě... Také chtěl hlasovat. Takže. Takže kdy budeme hlasovat? Už můžeme hlasovat? Ano, teď zazněl gong, hlasujeme. Ano, materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 8, neposkytnutí individuální dotace Slovácký kružek Charvačané na pořízení chladicího boxu. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, děkuji, budeme hlasovat o tomto bodu.
Takže 18 pro, zdrželo se 7, materiál byl schválen. Proti nikdo. Děkuji. Bod číslo 9, smlouvy o bezplatném převodu movitého majetku školským příspěvkovým organizacím. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, budeme hlasovat o tomto bodu. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 10, smlouva o bezplatném převodu movitého majetku neškolským příspěvkovým organizacím. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme hlasovat, prosím. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 11, poskytnutí dotace z rozpočtu města Břeclavi v oblasti individuálních dotací pro rok 2020. Je to dotace na asanaci kaple svatého Cyrila a Metoděje u nádraží. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Přihlásila se paní zastupitelka Pardovská. A pardon, ještě má technickou poznámku pan zastupitel Krátký. Já si myslím, že to je technická asanace. Tam. Ne, pardon. To... Sanace. Sanace, pardon. Děkuji. Tak já jsem... Ne, máme opravdu, ano, máme tak málo historických památek v Břeclavi, tak já bych nedoporučoval asanaci. Takže teď poprosím paní zastupitelku Pardovskou. Já bych chtěla v tomto případě nahlásit podjatost, protože žádost jsem pomáhala sestavovat, takže hlasovat nebudu, ale chtěla bych se vyjádřit k té asanaci, je to opravdu v pořádku, kapli strhávat nebudeme, ale jedná se o odstranění z hygienických důvodů, likvidace nějakých hygienických věcí, takže opravdu asanace výraz je správně, máme to dobře. Asanace. Já bych o tom nediskutujme, podstatné meritum věcí, ano. V půdním prostoru je asi 10 tun holubího trusu, jednak hrozí, že a byly tam kulturní akce, jsme tam dělali a chceme ji dělat nadále ve spolupráci s církví a jednak tam hrozí, že by časem došlo k propadnutí stropu a dál z hlediska hygienického, protože se to tam rozptyluje po okolí, chceme rekonstruovat okolí před nádraží, takže by nějaká choroba se tam potom ještě rozvinula, nebylo by to vhodné. Ale takže dále se přihlásil do diskuze pan zastupitel Šálek. Vážení, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, mě překvapilo, že se jedná o v podstatě soukromou právnickou osobu, jedná se o římskokatolickou farnost Břeclav, která je majitelem té budovy. A mě by zajímalo, na základě čeho se rozhoduje, jestli soukromé osobě budeme dávat finanční prostředky na, podle mě, likvidaci v podstatě trusu, pravděpodobně trusu, který je tam asi za posledních 10 let, protože takové množství se tam neuloží během jednoho roku. Jsem přesvědčen o tom, že kdyby to dělali průběžně, tak takové náklady s tím nejsou a nehrozí nic takového. A chci se zeptat dále, kdyby potom náhodou třeba přišli, že chtějí opravit kostel, že s ohledem na to, že neudržují třeba střechu, že tam začíná zatékat a budou si žádat dotaci, jaký je potom v tom rozdíl? Oprava střechy, likvidace trusu. Mě by zajímalo, z jakého titulu nebo proč vůbec město, já samozřejmě chápu, že to je nějaká kulturní památka tady významná ve městě, a hned první na očích, na nádraží, ale jaký je ten klíč nebo ten rozhodovací proces, proč cizímu subjektu dáváme finanční prostředky na likvidaci trusu na půdě? Děkuju. Taky děkuji za dotaz. Ještě se někdo hlásí do diskuze k tomu, nebo chce odpovědět?
Ne, to si musíš, pardon, musíš se přihlásit. Přihlásit se. Diskuze. Zeleným, ne? Přihlásit se. Poprosím pana, a už se podařilo, pan místostarosta Zemánek se přihlásil. Samozřejmě je to na rozhodnutí rady a zastupitelstva. Rada to doporučila a je na vás zastupitelích, jakým způsobem se k tomu postavíte. Já teda v tomto případě mohu mluvit za sebe, u mě převážil ten veřejný zájem, který tam je, a proto jsem třeba na radě za to zvedl ruku a proto za to zvednu ruku i teď, protože my jsme tam měli v minulém roce jeden z koncertů Lednicko-Valtického hudebního festivalu a ten koncert, kteří jste tam byli, byl nádherný a chtěli bychom v tom nějakým způsobem pokračovat. Uvažovali jsme o tom, že by se mohla prezentovat třeba základní umělecká škola a že bychom vlastně tímto způsobem mohli tu kapli oživit a mohli by tam třeba probíhat koncerty základní umělecké školy. Čili jde vyloženě o to, že opravdu se jedná o ten veřejný zájem z mého pohledu, ale samozřejmě je to všechno na vašem rozhodnutí, jak vy se na tyto věci díváte. Není nikde dáno, že bychom mohli tomu a nemohli tomu dát nějakou dotaci, ale je to na tom rozhodnutí zastupitelstva. Já bych to jenom, ještě než další budou mluvit, ještě bych to doplnil s tím, že podle odborného posudku, co na to bylo k té žádosti, co byl přiložený, co byl zpracovaný, tak ten rozpočet je zhruba asi kolem 500 000 a Římskokatolická církev i, že tady ta Břeclavská žádali i na kraji a mám takový dojem, že i kraj, že, na to přispěl. Takže to není jenom jakože město. Přihlásila já, to je modrá, tak to je s technickou, paní zastupitelka Švendová. Děkuji za slovo, já bych se chtěla jenom pana místostarosty zeptat, vy jste zmínil samozřejmě ten kulturní rozměr, je to taky nějaká kulturní historická památka, určitě to tady zkrášluje Břeclav, je to jakýsi vstup do města, to bez pochyby, ano, vy jste jenom zmínil to využití vlastně pro tu kulturní vložku, předpokládám, že ten mají ten potom po nás, když tam něco děláme, tak chce nějaký nájem, anebo by byl potom otevřen městu, že teda to je bezúplatné pro využití pro tyto účely. Ta dotace, já souhlasím s tím, že ta dotace je tam, nebo ty náklady tam jsou 500 tisíc, my bychom jim dneska schvalovali ani ne polovinu, to všecko beru. Obecně se přikláním k tomu, že to, co jde vidět v obci, obvodové zdi, i třeba ta střecha, nebo nějaký plot, třeba plot u kostela v Puštorné, proč do toho nějakým způsobem jako město nevstoupit. Víte, že já tradičně vystupuji proti tomu, aby se dávalo nasekání trávníků, ale tyto věci, které mají jaksi tu hodnotu pro to město, jakoby i tu vizuální, si myslím, že bychom podpořit měli. Jenom si myslím, že by tam potom měla být nějaká takováto reciprocita. Děkuji. Já bych jenom krátce zareagoval to, co bylo, kromě toho koncertu, tam bylo ještě nějaké výročí železnice, tam byla nějaká výstava, nechtěli po nás žádný nájem. To mě může potvrdit tady pan ředitel muzea. Ještě se dále se přihlásila do diskuse paní zastupitelka Kelemenová. Děkuju, ale já jsem víceméně, paní Švendová se zeptala na to stejné, co jsem chtěla ohledně toho nájmu, jestli se za to něco platí. Děkuju. Dobrá, děkuji. A ještě pan místostarosta Zemánek. Já jsem chtěl říct, že zkušenost tím máme zatím malou, protože vlastně tam probíhal ten koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu a to nepořádalo město, takže tam jsme v tom nebyli. Jak už tady bylo řečeno o té výstavě, tam žádný nájem nebyl a předpokládám do budoucna, že s tímto zvědomím toho, pokud poskytneme tady tu dotaci, pak budeme přistupovat i k těm jednáním o těch dalších věcech, samozřejmě, určitě. Dobrá, ještě se přihlásil pan zastupitel Vojta. Děkuji, já bych chtěl jen potvrdit, že Jihomoravský kraj tady tuto akci také finančně podpořil a je to vlastně plus, protože ten žádající subjekt si sehnal i finance z jiných zdrojů než jenom od města. Takže já to určitě podpořím.
Dobrá, děkuji. Ještě se někdo hlásí do diskuze? Pokud tomu tak není, tak přistoupíme k hlasování tohoto bodu. Takže 24 zastupitelů pro, jeden nehlasoval, materiál byl schválen. Děkuji. Bod číslo 12, bezúplatný převod pozemků na ulici Třída 1. máje v Břeclavi. Je to od Úřadu pro zastupování státu, je to malý pozemek u Břeclavského zámku. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 13. Bezúplatný převod pozemku mezi ulicemi Osvobození a Rovnice v Poštorné. Je to chodník mezi školou a rodinným domem. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme hlasovat, prosím. Už nastala náprava. Děkuji, materiál byl jednomyslně schválen. Bod číslo 14. Záměr prodeje části pozemku na sídlišti Novácické v Charvatské Nové Vsi. Je to záměr pozemku, je to pozemek tam pod tou dřevěnou restaurací na sídlišti Novaltické. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Přihlásil se pan místostarosta Matuška. Tak dobrý podvečer, dámy a pánové, jenom ve stručnosti. My jsme tento materiál poměrně dost diskutovali. To místo se nachází podle územního plánu v ploše S, čili teoreticky tato plocha může být určená k bydlení, nebo jak k bydlení, tak k provozování nějaké komerční činnosti. S tím, že rada toto nebo tento materiál doporučila zastupitelstvu a já bych byl rád, aby jsme teda tady hlasováním deklarovali, jak to má být, protože myslím si, že obě varianty jsou možné. Historicky tam to mláčko, když to řeknu, funguje nějakou dobu. Samozřejmě ten provoz sebou nese i nějaké, řeknu, negativní vlivy určitě, ale myslím si, že to místo je dlouhodobě užívané jako restaurace, takže já za sebe tady tento prodej a snad i rekonstrukci toho místa a trošku zkulturnění podpořím, ale chtěl bych deklarovat, že opravdu je to otevřené tady v tomto bodě. Děkuji. Já bych to chtěl jenom doplnit, že se v tomto případě jedná o záměr, není to vlastně ještě prodej. Takže ještě někdo? A? Paní zastupitelka Švendová. Děkuji. Já jenom mě trošku mate, jo, že to je otevřený, to není otevřený. Já si myslím, že všecko je otevřený k diskuzi. Jenom malá technická. Jo. Jinak za mě já tento bod podpořím, protože jak jste sám uvedl, tak tam dlouhodobě vlastně je vykonávána výdělečná činnost. Mají zájem to tam spravit, zkulturnit. Takže proč to nechat v tom stavu, jakém to je, když to bude určitě využíváno i nadále. Děkuji.
Taky děkuji ještě. A pan místostarosta Matuška chce zareagovat. Tak moje poznámka směřovala k tomu, že je otevřené to využití, protože tady tento záměr prodeje schvalujeme s tím, že by to mělo být využité komerčně, pokud bychom řekli, že to chceme prodat s tím cílem, že by tam mohl vyrůst třeba bytový dům, tak to byla moje myšlenka. Děkuji. Tak ještě se někdo hlásí do diskuze? Vidím, že ne, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 15, prodej části pozemku na ulici Pastevní ve Staré Břeclavě. Je to v podstatě 17 metrů pod rodinným domem. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 16, bezúplatný převod pozemku pod komunikací na ulici Lednická v Charvatské Nové Vsi. Je to v podstatě ten záliv u restaurace u Alma, kde parkují autobusy. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Vidím, že se nikdo nepřihlásil, budeme hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 17, prodej pozemku pod garáží v lokalitě za poliklinikou v Břeclavi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 18, záměr prodeje pozemku pod garáží na ulici Hybešova ve Staré Břeclavi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 19. Prodej pozemku pod garáží na ulici Hybešova ve Staré Břeclavi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 20, výkup nemovitých věcí na ulici Školní v Břeclavi. Na náměstíčku otevírám diskuzi k tomuto bodu. Přihlásil se pan místostarosta Matuška. Tak já myslím, že už jsme se o tom bavili u toho záměru, já bych chtěl jenom zhruba vás uvést do časového nějakého plánu. My jsme dneska odesílali poslední připomínky k té studii. Ta studie je k nahlédnutí na webu, můžete se k ní dostat. Asi bych vám možná rozeslal e-mail, abyste se k tomu mohli nějakým způsobem vyjádřit. Architekti to teďka do půlky října dopracují do fáze posledního návrhu.
dojde tam k nějakému zkulturnění toho místa, vytvoří se tam parkovací místa navíc, nějaký stín, místa pro prodej nějakých zemědělských přebytků a tak dále. Takže odkaz vám pošlu asi mailem po zasedání a můžete se na to podívat. Připomínky určitě v této fázi uvítáme, pokud nějaké budou, protože architekti můžou ještě zapracovat. Děkuji. Děkuji. Dále se přihlásila paní zastupitelka Kelemenová. Děkuji. Já bych se chtěla jenom zeptat tady u tohoto bodu, jelikož v minulosti jsme se tady setkali s odhady dvou typů odhadců a bylo to tam vlastně rozdíly, tam byly ve 100%, tak jsem se chtěla zeptat, když toto je dům víceméně určený ke sboru, tak kdo odhadl, že má hodnotu 2,5 milionu? Jestli to bylo jako, jestli je opravdu, protože když se na to každý podívá, tak ten dům v žádném případě, tady ta parcelání, ten dům tu hodnotu v žádném případě nemá. Děkuji. Ano, já poprosím pana vedoucího majetkového odboru, ještě dneska nemluvil, tak aby se k tomu kvalifikovaně vyjádřil. Tak znalecký posudek, který byl zadán, byl u renomovaného znalce. Tento znalecký posudek je k nahlédnutí u odboru majetkového, nicméně v tomto případě samozřejmě byl znalecký posudek dělán z toho pohledu, že se prodává za prvé pozemek v centru Staré Břeclavy a za druhé, že se de facto kupuje i nemovitost, byť pro nás je to nemovitost, která je de facto nám generuje jenom náklady, protože je ke zboření. A takže my musíme, z našeho pohledu samozřejmě se dá říct, že by ten znalecký posudek mohl být, nebo bychom to mohli kupovat za jinou cenu, ale samozřejmě prodej jako takový je prodej nemovitosti, jak pozemku, tak teda stavby. Co se týče té ceny, tak my jsme tuto nemovitost iniciovali její vykoupení a souběžně teda od vlastníka, kterého jsme k tomu víceméně přesvědčili, byl taky nějaký požadavek na cenu, za kterou je ochoten to městu prodat. A tato cena, která je těch 2,5 milionů, byla taková limitující minimální, za kterou byl ochoten tuto nemovitost prodat. Takže v podstatě bych řekl, že ať by se nám to líbilo nebo ne, a chtěli bychom třeba vůči znalci zkusit ho nějakými pádnými argumenty. Mně se trošku hůře hovoří, tak jsem si sundal roušku, aby to bylo trochu lepší. Nějakými ty pádnými argumenty tlačit cenu dolů, tak stejně bychom si asi nepomohli, protože vlastník jako takový by nám tuto nemovitost asi stěží potom odprodal. Ano, protože on s tím měl původně záměry trochu jiné, nicméně de facto na tu myšlenku odprodeje městu jsme ho navedli my a více jsme ho přesvědčili, protože jak už jsme tady poprvé o tom hovořili, tak to bereme jako jedinečnou příležitost na využití tohoto prostoru centru Staré Břeclavy, kde už vlastně jinou možnost nebudeme mít, ano, tento prostor rozšířit. To je asi všechno, děkuji. Děkuji panu vedoucímu. Do diskuze se dále přihlásil pan zastupitel Krátký. Dobrý den. Já si myslím, že máme možnost, nebo takhle, neptal bych se na znalce a na cenu podle znaleckého posudku, ani bych k tomu znalce netlačil a nepřesvědčoval, nicméně pokud má město zájem koupit nějakou nemovitost
a je to otázka obchodního jednání a skutečně má zájem, tak to může být i nad cenou znaleckého posudku samozřejmě, ale musí si to řádně odůvodnit jak rada, tak zastupitel. To není nic proti ničemu, takhle to je a já to vnímám v tomhle tom konkrétním případě tak, jak to je. My jsme ten stejný případ měli, když jsme vykupovali pozemky na náměstí TGM u kina, jo, si vzpomínáte, jak tam byly ty buňky, bylo to něco podobného, takže s tím to nemám problém. Mám problém s tím, když něco prodáváme a tlačíme znalce, aby to bylo co nejnižší. Jo, takže, Tak děkuji. Taky děkuji. Ještě pan místostarosta Matuška. Jo, no tak já jsem chtěl vlastně říct to stejné, co řekl pan Blažek v tom konci. My samozřejmě při prodeji jsou ty pravidla mnohem přísnější. My chceme vykoupit tady tento místo za účelem rozšíření veřejného prostranství, zlepšení dopravy nebo prostě rozhledů v té křižovatce, která je opravdu nebezpečná. Při odbočení prostě na ulici Generála Šimka doleva jedete prostě, zkoušíte to, když to tak řeknu, prostě do té zatáčky nevidíte. Je to samozřejmě otázka rozhodnutí zastupitelstva, jestli tento pozemek vykoupit nebo ne. Já se silně přimlouvám za to, aby jsme to udělali, protože, jak říkal pan Blažek, je to opravdu jedinečná příležitost. V momentě ten dům je na prodej a v momentě, kdyby ho koupil, řeknu, soukromník nebo někdo, kdo by si tam asi pravděpodobně dům zbořil a postavil nový, tak už se k tomuto pozemku město, si dovolím říct, nikdy nedostane. Takže z tohoto pohledu si myslím, že to je opravdu vzácná příležitost, jak udělat něco z návsi ve Staré Břeclavi. Přesně tak. Ještě je paní zastupitelka Kelemenová, chce zareagovat. Já samozřejmě jsem veškeré ty studie a tady ten záměr viděla, četla, přesně vím, proč město chce ten dům koupit. Jenom přemýšlím nad tím, kdyby se majitel teda rozhodl, že chce 3,5 milionu jako nejnižší, tak co bychom teda dělali ten moment? Když on nás teda šponuje na cenu, která je prostě taková trošku jako hodně nadsazená, minimálně tak o 1 000 000 korun, to tak jako typuju, tak co budeme dělat, když on řekne, že chce 3,5 milionu? Co v ten moment uděláme? Na to se chci zeptat. Děkuju. Dobrá, to možná uniklo, mě jenom překvapuje, že jsme se o tom nebavili ještě při záměru, který jsme schvalovali na jaře, jo? Tam už se taky mluvilo o ceně. Určitě to. Pan místostarosta Matuška. Já chtěl říct, že by to bylo úplně stejně, paní Kelenová, museli bychom o tom rozhodnout. Naštěstí to není 3,5 milionu, ale je to 2,5 milionu v tuto chvíli, takže já bych s dovolením, jestli bychom prostě rozhodli o tom, o té nabídce, která je na stole, myslím, že už jsme to řešili v poštovné s výkupem pro budoucí stavbu sběrného dvora, je to to stejné v momentě, kdy jsou to nějaká obchodní jednání, tak prostě holt musíte respektovat ty požadavky druhé strany, určitě to znáte ze své praxe, takže tolik k tomu technická. Dobrá, děkuji. Ještě někdo se hlásí do diskuze? Vidím, že ne. Prosím, budeme hlasovat o tomto materiálu. Tak, 24 zastupitelů pro, 1 proti, materiál byl schválen. Děkuji. Bod číslo 21, záměr prodeje pozemku v KU Břeclav v zahrádkářské osadě Nivky. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Vidím, že se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Prosím vás, všichni jste hlasovali. Už je to v pořádku. Děkuji. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 2. Záměr prodeje části pozemků za ulicí Chocká v Břeclavi. Jsou to pozemky za plánovanou výstavbou rodinných domů o šířce asi 1 metr. Otevírám diskuzi k tomuto bodu.
Nikdo se nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 23. Záměr města vykoupit podíl na pozemcích na ulicích Komenského, Havlíčka v Poštorné a na ulici Františka Kňorka v Charvatské Nové Vsi. Kňorka, kde se plánuje výstavba rodinných domů. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil do diskuze, budeme hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 24. Záměr prodeje nemovitých věcí získaných po zemřelém Vilému Weissovi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 25, prodej části pozemku v ulici Kolárova v Charvatské Nové Vsi, 3 metry čtvereční, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 26, bezúplatný převod pozemku na ulici Hlavní v Poštorné. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 27. Záměr budoucího prodeje pozemku na ulici Lednická v Charvatské Nové Vsi, revokace původního usnesení schválení záměru. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Do diskuze se přihlásil pan zastupitel Šálek. Prosím o připojení. Děkuji za slovo. Chtěl bych se zeptat, komu vůbec ta kulturní památka patří, vzhledem k tomu, že tady v důvodové zprávě, že účetnictví evidenci majetku města není evidovaná tato památka, ale předpokládám, že dotaci na opravu v roce 2018, nebo kdy to bylo, tak dostalo město, předpokládám teda tudíž, že je to majetek města. Zároveň jsem se chtěl zeptat, jestli město uvažovalo o tom, že by Boží muka přemístilo někam jinam, protože já jsem se schválně díval, já vůbec nevím o tom, že tam nějaká památka je, ani nevím, jak vypadá, a i podle toho zákresu to vypadá, že je zastrčená v té zadní části toho pozemku, tak otázka, jestli by nebylo vhodné, nebo jestli jste o tom vůbec uvažovali přemístit ji někde, kde by byla ta kulturní památka více viditelná. A v neposlední řadě jsem se chtěl zeptat, protože je tady uvedeno, že ve smlouvě bude podmínka, že ta kulturní památka tam musí být zachována, ale nevidím tady, že tam bude třeba zřízeno věcné břemeno pro přístup, když budeme chtít zase nějakým způsobem opravit tu památku, jestli to bude ošetřeno ve smlouvě a zároveň jestli bude na katastru nějaké věcné břemeno k přístupu k té památce, která bude naše majetku. Děkuju. Chce někdo z kolegů odpovědět? No, tak poprosím předkladatele, pana místostarostu Matušku. Jo, tak bavili jsme se o všech těch možnostech, které zmiňoval. V kontextu památky řešili jsme zároveň to sousoší ve Staré Břeclavi a řešili jsme zároveň sousoší ještě vlastně to zbořené v té Poštorné. Přesun památky je zhruba 500 000 korun. Taky jsme řešili, jakým způsobem ta památka vznikla, nebo ten
Boží mouka, jakým způsobem vznikla. Dostali jsme informaci, že se to budovalo jako nějaké za účelem získání odpuštění. Takže ano, těch záležitostí je víc. My jsme i s panem Bartoškem jsme to jednali asi 3/4 roku. Dohodli jsme se nakonec na této variantě, to znamená, že to zůstane tam, kde je, s tím, že on se zaváže, že ta památka tam bude stát i nadále. Nepočítáme s tím, že bychom měli úplně v nějaké blízké době tu památku opravovat. Je to boží muka, rozumím té připomínce. Je to v dnešní době je to zaploceno na pozemku pana, nebo já nebudu říkat jména, ať se to nemusí vypípávat. Je to tam dneska zaploceno, vypadá to tak, jak to vypadá, předpoklad je, že by to zůstalo v tomto stavu i nadále, takže tomu žadateli jde zejména to, on tam užívá vlastně vjezd podél toho, takže je to nějaké narovnání vlastně současného stavu. O přesunu jsme z těch finančních důvodů prostě neuvažovali. Do diskuze se přihlásila paní zastupitelka Dědová. Já bych chtěla jenom upozornit, že pokud jsme vlastníkem této kulturní památky a převádíme pozemek, který je v našem vlastnictví, takže kulturní památka je součástí tohoto pozemku a tím pádem se stane vlastníkem nový nabyvatel. A potom podle kulturního zákona o kulturních památkách je povinen nový vlastník prostě zabezpečovat opravu a tak dále. Takže toto je třeba nějakým způsobem dořešit. Děkuji. Pan zastupitel Šálek chce oficiálně zareagovat. Já bych jenom chtěl, protože teď se bavíme o tom, že ten pozemek prodáme panu Bartoškovi, myslím si, že to jméno můžeme říct, je to tady i v zápise nebo v návrhu usnesení, žádné iniciály tam ostatní nejsou. Mně se jedná o to, pokud teď je pravda, co říká paní Dědová, že opravdu to přejde potom do majetku pana Bartoška, tak otázka, jestli je vůbec s tím ztotožněn, jestli o tom ví, o té informaci. Tady se bavíme sice, že to bude až po roce 2024, z důvodu toho, že tam je nějaká samozřejmě dotace, je tam nějaká udržitelnost 5 let. Hmm. Ale byl bych určitě rád, vzhledem tomu, že se bavíme o tom, že, nebo aspoň tak to bylo, jako je to prezentováno, že by to mělo zůstat v našem majetku. A myslím si, že by na tom pozemku mělo být nějaké věcné břemeno pro přístup, protože se bavíme, sice je tady nějaká dohoda s panem Bartoškem, ale pan Bartošek kdykoliv ten pozemek může komukoliv prodat, ten další majitel může prodat dalšímu a potom budeme řešit s novým majitelem, že nemáme zajištěn přístup ke svému majetku, ke svému památce. Takže bych byl rád, si to tady není napsané, ale předpokládám, že nějakým způsobem to bude ošetřeno věcným břemenem, tak aby to bylo v té smlouvě ošetřeno a případně se to potom zaneslo do katastru. Děkuju. A otázka, jestli teď o tom hlasovat, vzhledem tomu, že to, co tady řekla paní Dědová. Aha, ještě se k tomu chci vyjádřit pan vedoucí majetkového odboru. Ještě jedno, dobrý den. Já jsem z toho, jak jsem poslouchal tuto diskuzi, tak mě trošku unikal smysl, co vlastně chceme. Já bych teda shrnul v té první fázi to, o čem se bavíme. Toto, jak je v uvedeném materiálu, není v učednictví vedeno a tudíž můžeme říci, že to není majetek města. Tyto muka, jak už pan místostarosta říkal, vznikaly jako de facto nějaká forma odpuštění konkrétních třeba rodin a nechci se do toho nějak moc pouštět, to není moje parketa. Nicméně, pokud bychom teď chtěli, aby to zůstalo v majetku města, museli bychom se nějakým způsobem k tomu třeba jako vlastník pozemku, na kterém to je, přihlásit. My, jak říkal pan místostarosta, nemáme tu ambici, abychom byli vlastníkem této památky a i z toho důvodu se tento pozemek s touto památkou prodává a jak říkala
paní Dědová, přecházela by ze zákona potom na něho povinnost se o tuto památku starat. Což si myslím, že je ten cíl, který pravděpodobně, nebo který jsme chtěli teda vlastně i tímto materiálem podpořit tím, že vlastně ve smlouvě mu dáváme povinnost tuto památku zachovat, čímž vlastně to dublujeme. Takže pokud samozřejmě smysl, má být smysl někde jinde, to znamená, chceme tuto památku si zachovat, chceme se o ní starat, případně chceme ji přesunout, tak samozřejmě by se k tomuto muselo přistoupit jinak. Děkuji, všechno. Taky děkuji. Ještě paní zastupitelka Dědová. Já jenom technickou, že pokud jsme žádali o dotaci, tak pokud bychom nebyli vlastníkem, tak bychom dotaci neobdrželi. Že dotace se poskytuje pouze vlastníku určité památky. Děkuji. Ještě na to chce zareagovat pan vedoucí. Ano, paní Dědová má pravdu. Nicméně nejsme vlastníkem, protože to nemáme v evidenci. Taková je skutečnost. My jsme o tuto dotaci nežádali, bylo to ještě tehda odbor rozvoje a správy, který teda na základě k jeho žádosti k přidělení dotace došlo. To je všechno, co k tomu mohu říci. Nikdo se už nehlásí, abych to chtěl ukončit, abych si přikláněl k panu vedoucímu Blažkovi, k jeho názoru, že to asi, už to tady bylo zmíněné, máme dost problémy s tím, že jsme přesouvali Boží muka ve Staré Břeclavě, máme řešit svým způsobem ten zbouraný pomník v Poštorné, takže ho plně chápu a se s tím ztotožňuju, že ještě si přidělávat další problém s dalšíma Božíma mukama, které jsou někde, o kterých ani v podstatě, dokud nevyvstal ten problém, tak já jsem jako rodilý Břeclavák, ale o tom jsem vůbec nevěděl, že tam něco takového je. Takže ještě prosím vás, někdo se hlásí do diskuze? Ano, ještě pan zastupitel Šálek. Předpokládám teda, že o bodu budeme hlasovat, ale já osobně bych byl pro stažení, aby se nějakým způsobem tyhle ty nejasnosti odstranily, i z toho důvodu, že pokud my ten pozemek prodáme a jestli ten pan Bartošek se stane potom vlastníkem, tak otázka, jakým způsobem ten Národní památkový ústav nebo kdo to řeší, jestli má potom možnost nějakým způsobem donutit, aby se o tu památku patřičně staral, protože tam bude jenom závazek, aby ji zachoval, ale on se o ní starat nemusí. A otázka, jestli on o tom neví, že se o ní bude muset starat, nebude určitě ochotný dávat finanční prostředky. A máme tady kulturní památku, která teď v uvozovkách patří městu, protože je na pozemku města. Na jednu stranu tady dáváme dotaci 200 tisíc, aby jsme zachovali kapli před, nebo aby jsme vyčistili trus, ale když tady máme kulturní památku a teď se jich chceme zbavit, protože je nám jak kdyby přítěž. A je tady v podstatě to nějaká kulturní památka. Myslím si, že ty věci by se mělo starat město a nedávat na bedra občanům. Proto bych byl rád, aby se tady tohleto vyjasnilo. A i z toho záměru chápu, že to má zůstat stále v majetku města, což paní Dědová zpochybnila. Tak si myslím, že i to zdůvodnění, i ten záměr. Pochopil jsem z toho materiálu, že prodáváme jenom pozemek a Boží muka mají zůstat v majetku města. No, tak nejsou. Tak jako museli jsme dostat dotaci a město muselo prokázat, že je vlastníkem, že tam má nějaký vlastnický vztah. Nemohlo dostat dotaci na něco, co není jeho. Takže nějakým způsobem tam musela být nějaká povinná příloha k dotaci, tak jak je to běžné, že musíte prokázat vlastnický vztah. Tak mě neříkejte, že někdo vám dá dotaci na něco, co není vaše. Vždyť to přece nejde. Děkuju. Ano, pan místostarosta Matuška. Já mám technickou, já jako předkladatel bych byl nerad, aby jsme tento bod stáhli. Poprosil bych, hlasujme o něm, ať už to dopadne jakoliv a z toho se odvine nějaký další vývoj. Říkám, toto je výsledkem nějakých jednání, které pokouší trpělivost, bych až tak si dovolil říct toho, kdo má zájem o to ten pozemek získat. Neříkám, že ho získá, ale má zájem ho získat. A má zájem se o tuto kulturní nebo o tuto památku starat. Jo? Takže já bych si každého takového člověka vážil, který je schopný toto říct a nepodezíral bych ho z toho, že to chce v uvozovkách nechat spadnout.
Komentář k dotacím si odpustím, protože určitě bych našel příklady, kdy někdo dostává dotace na to, že hospodaří i na cizím. Děkuji. Dobrá, děkuji. Ještě paní zastupitelka Švendová chce zareagovat. Já podporuji návrh pana zastupitele Šálka. Já si myslím, že ten materiál, tak jak byl předložen s tou diskuzí, která teď proběhla, je tak nejasný, že si myslím, že město za prvé má s prominutím mírný nepořádek asi ve své evidenci. To za prvý. A za druhé, chápu, že je to záměr nějakého prodeje. A že ten nabyvatel může ještě ze záměru odstoupit, pakliže si uvědomí všechny podmínky a tak dále. Ale myslím si, že město by mělo mít jasný cíl, co s tím chce nebo nechce. A mělo by být vyjasněné, kdo je teda vlastníkem nebo není. Jo. A v okamžiku, kdy tady toto z toho úplně jasně teďko na základě té diskuze nevyplývá, já bych to stáhla. Jsou jiné materiály, které jsme stáhli v mnohem z méně závažnějších důvodů. Takže navrhujete stažení jako protinávrh? Můžeme to tak udělat? Aha. Tak stáhnout asi to nepůjde, ale pozměňovací návrh. Prosím. Ještě pan Šálek ještě chce něco k tomu? Mě nám trošku mrzí a vadí mě, když někdo někomu vkládá do úst něco, co v podstatě tak vůbec nebylo myšleno ani řečeno. Já to říkám v podstatě jako možnost i s ohledem na to, že pan Bartošek možná vůbec neví, že s majetkem nebo s pozemkem mu v podstatě do majetku přibýde i nemovitá památka a s tím i povinnost se o ní starat. Další věc, že nikde není napsáno, že pan Bartošek musí, a už jsem to tady říkal, vlastníkem i do budoucna. Ta kulturní památka tam bude možná 10, 20, 30 let a majitelé se můžou měnit kdykoliv. Děkuju. Taky děkuju. Jak je to teda s tím majitelem toho, nebo s tím zájemcem? Pan místostarosta Matuška nám to osvětlí. Návrh. Můžete mě to zapnout? Poprosím zapojit, ale už to svítí. Já předpokládám, že vlastník je neznámý, možná mě pan Blažek opraví. Můžeme se bavit o tom, že u věcí, zejména nemovitých, ale i movitých, že město vezme všechny tyto věci do svého majetku, abych to teda silně nedoporučoval, protože bychom se mohli stát vlastníky asi tak 480 km kanalizace, kterou musíme nějakým způsobem opravit. Mohli bychom se stát majitelem spousty věcí, které město vlastně asi ani nechce. Budeme muset prostě investovat do nějakých záležitostí, které, řeknu, nejsou nutné, a já jsem se přihlásil s technickou, ale hlavně proto, abych řekl, že s panem Bartoškem bylo jednáno, pan Bartošek je se zněním tohoto materiálu seznámen a je ochoten na to přistoupit, pokud bude ten, kdo to ve finále koupí, protože se bavíme o záměru. Jo? Takže tady tato věc je v podstatě prodiskutována se zájemcem a já předpokládám, teda my jsme s panem Blažkem se o tom nevěděli, předpokládám, že souhlasí s navrženým změním, takže toliko asi k tomu. Děkuji, ještě paní zastupitelka Kelemenová. Já k tomu jenom dodám, a tak tam, pokud jsem to četla dobře, tak tam bylo napsané v tom materiálu, že vlastně on musí tu památku mít jakby zpřístupněnou, že se, aby se k ním dalo. A nešlo by tam teda dopsat, že tím pádem se stává majetkem jeho a on o to musí pečovat, aby to tam bylo prostě doslovně řečené, aby potom prostě, když to někdo komu prodá za 10 let, tak to bude prodávat zase včetně této památky a on bude prostě vědět, že je tam nějaká povinnost nebo něco, jo, jako mně to přijde prostě logické napsat tam prostě, že se stane jeho majetkem a hotovo. Necháme právníka. Ještě ano, ještě chce zareagovat. Děkuji, ještě chce zareagovat pan radní Duriš. Dobrý večer, dámy a pánové. Já mám k tomu jenom dvě poznámky z hlediska
toho vlastnictví té stavby, tak občanský zákoník obsahuje takzvanou superficiální zásadu, která říká, že stavba je součástí, že je součástí pozemku. To znamená, prodává se pozemek s tou stavbou. Druhá věc jsou ty obavy o to, aby se ta stavba jako nezničila v budoucnu nebo neodstranila, tak pokud ta stavba požívá ochrany podle zákona památkové péči, tak jakýkoliv vlastník další nemá právo prostě poškodit nebo odstranit. Jenom abych to trochu dopřesnil. Děkuji. Dobrá, ještě někdo se hlásí do této plodné diskuze? Pokud ne... Aha. Takže ještě mě pan tajemník napovídá, protože tady přednesla paní zastupitelka protinávrh, takže budeme hlasovat o protinávrhu a ten bude znít, že se ten materiál, aby se stáhl k dopracování, je to tak? Aby se to upřesnilo, těch nejasností je tam povíc. Takže prosím vás, budeme hlasovat o protinávrhu paní zastupitelky Švendové, aby se materiál stáhl k dopracování. Je vám to všem jasné? Ano. Takže prosím vás, budeme hlasovat teď o protinávrhu. Kdo je pro? Musím hlasovat proti. Tak, pro bylo 5, proti 8, zdrželo se 12. Takže ten protinávrh nebyl schválený, takže teď budeme hlasovat normální hlasování o schválení tohoto materiálu, to znamená záměr budoucího prodeje. Tak, prosím o hlasování teď. Osnáct zastupitelů bylo pro, jeden proti, 6 se zdrželo, materiál byl schválen. Děkuji. Jenom ještě podotýkám, znovu zopakuji, když jsme to tady říkali, že je to záměr a byl bych rád, aby se ještě tady s tímto materiálem, ještě než se bude schvalovat vlastní prodej, aby se ještě doplnil. Děkuji. Bod číslo 28. Záměr budoucího prodeje části pozemku na ulici Mahenova v Břeclavi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Přihlásil se pan zastupitel Válka, prosím o připojení. Tak, dobré odpoledne všem. Já pokud, teď mě to tady ještě neběží, nechápu ten princip, proč vlastně se zbavujeme něčeho, kde ještě máme budovat sloupy veřejného osvětlení, kde je natažená elektrika, nevím, jestli od toho veřejného osvětlení, a proč to takovýmhle způsobem komplikujeme. To je můj dotaz. Ano, prosím o zodpovězi. Ano, pan vedoucí majetkového odboru se hlásí s vysvětlením. Pane zastupiteli, jedná se o záměr, takže je to de facto věc, která se schvalovat definitivně bude. V této lokalitě se v současné době realizuje veřejné osvětlení, takže předpokládáme, že ten prodej bude již s tímto věcným břemenem na vedení a sloup veřejného osvětlení. Samozřejmě my tady toto dáváme z toho důvodu, abychom zbytečně neprodlužovali lhůty komunikace s klientama tam, kde to není vysloveně potřeba. Všechno, skončil jsem. Žadatelama, pardon. Děkuji. Ještě někdo se hlásí do diskuze k tomuto bodu? Vidím, že se nikdo nehlásí, budeme hlasovat o bodu číslo 28. Dva zastupitelů pro, jeden proti, dva se zdrželi, materiál byl schválen. Děkuji. Bod
číslo 29, prodej části pozemku v centru Břeclavi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu, je to na ulici Husova. Nikdo se nehlásí do diskuze, teď to nějak už hlasujeme? To teda, já jsem ještě neukončil diskuzi. Aha, jedeme. Tak jedeme, no. Když tím souhlasíte, proč bychom nejeli? Tak prosím vás všichni, jo? Když už teda. Děkuji, materiál byl jednomyslně schválen. Bod číslo 30. Záměr směny pozemku v lokalitě za židovským hřbitovem v Břeclavi, revokace usnesení. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Přihlásil se pan zastupitel Krátký. Ještě poprosím předkladatel, pan místostarosta Matuška, by to rád uvedl. Tak se vracíme k materiálu, který jsme poměrně dlouze diskutovali, a teď nevím kdy, myslím si, že snad na jaře. Bohužel, tak jak jsme se bavili o tom, že ta nějaká šance na ten úspěch, výsledek vyjednávání je taková 50-50, tak ty váhy se překlopily směrem k tomu, že bohužel tato dohoda spadla ze stolu, zejména je to dáno teda tím, za prvé, my jako zastupitelstvo jsme nadiktovali nějaké další podmínky, ale myslím si, že na to určitě máme právo jako zástupci města. Nicméně přibyly další požadavky i jak ze strany zahrádkářů, tak ze strany pana Vavrečana, takže s těmi dalšími nějakými požadavky, které se vyvinuly, tak ta dohoda byla stále méně a méně pravděpodobná, což znamená, že tady dneska předkládáme revokaci toho záměru směny, říkám bohužel, investovali jsme do toho spoustu práce a času, nicméně dohoda se nepodařila a myslím si, že jako město Břeclav nemusí a nebude ustupovat nějakým praktikám, které si myslím, že nejsou hodny. Nicméně otevírají se další snad možnosti, musíme tuto situaci vyřešit. My jsme obdrželi petici od zahrádkářů, kteří vyvíjí svou činnost v osadě nad Splavem. Ten problém je dlouhodobý, už se tady řeší tuším 5 let. Je snaha ho vyřešit, věřím tomu, že možná do dalšího zastupitelstva bychom mohli předložit nějakou alternativní variantu, o které by se mohli hlasovat, nicméně tato je v tuto chvíli neprůchodná, takže proto předkládáme záměr revokace, děkuji. Děkuji, přihlásil se pan zastupitel Krátký. Já jsem se chtěl vlastně jenom zeptat, jaká je situace, jo, v tom, jak se to konkrétně vyvíjí, nemyslím, že pan Vavrečan by s tím souhlasil nebo nesouhlasil, ale nicméně jsou nějaké varianty, tak jestli můžeme vědět, anebo jestli je to ještě pod stolem a nedá se to zveřejňovat. Děkuji. Takže odpoví pan místostarosta, jaký je stav jednání? Tak v krátkosti asi varianty jsou 3, přístup přes pozemky pana Vavrečana, přístup přes pozemky veslařů nebo přístup přes pozemky tenistů. Jedna tady z těch variant by to mohla vyřešit, musíme řešit, která to bude. Věřím, že se nad tím sejdeme. Děkuji. Pokud nebude přístupová komunikace, tak stavební úřad nemůže povolit žádnou stavbu. I když jsme to mysleli se zahrádkaři dobře. Pan zastupitel Šálek se ještě přihlásil. Já jsem chtěl 2 dotazy. Jeden už tady pověděl Luboš. A druhý, jestli můžete říct, jaké podmínky ze strany pana Vavrečana zazněly na tom posledním jednání, které nebyly akceptovatelné pro město Břeclav. Děkuju. Pan místostarosta odpoví. S dovolením, tady můžeme si to říct možná mimo asi kameru, já nemám problém s tím vám to sdělit. Jsou to nějaká prostě jednání, u kterých jsme řekli, že je nebudeme úplně zveřejňovat. Rád ti to sdělím osobně, myslím si, že to není úplně nutné. Důležité je, že to, na čem jsme se dohodli, tak bylo prostě ve finále málo. Jo, přidávali se požadavky, když to řeknu obecně, takže to je jádro pudla. Děkuji, ještě někdo se hlásí do diskuze k tomuto materiálu?
Vidím, že ne. Budeme prosím hlasovat. Můžete, určitě. Pojďte prosím vás k mikrofonu, jenom se představte a... Kaufmannová Zuzana. Já jenom chci říct, že pokud někdy byla cesta, a ta cesta už je tam dlouho, možná 50 let, 45 let, tak ta cesta má právo na to být cestou v tomto státě. Děkuji. Ano, taky děkuji. Pokud 10 let je někde cesta, tak už je cesta. Už na to ta cesta zůstává. Nevím, pan místostarosta Matuška si odpoví, nevím, jak to je s tím vydržením. No, paní Kaufmannová, dobrý den. Já říkám, budeme hledat nějaké jiné řešení, já nejsem právník, nejsem ani stavební úřad, ani odbor územního rozvoje nebo plánování, budeme hledat nějakou cestu tak, aby cesta cestou zůstala. To je asi jediné, co vám teďka můžu říct. Já chápu vaše rozhořčení, konec konců jsem si ho vyslechl i na vaší schůzi, ale říkám, tahle dohoda teďka padá, budeme hledat novou. Děkuju. Tak ještě někdo se hlásí do diskuze? Vidím, že ne, budeme prosím hlasovat o tomto materiálu. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 31 byl vyřazen z programu hned na začátku. Přecházíme k bodu číslo 32. Záměr prodeje pozemku na ulici Nádražní v Poštorné, revokace usnesení. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Přihlásil se pan zastupitel Šálek. Já se omlouvám, já jsem si neuvědomil, že... Ještě, že nehlasujeme, ano? Dobrá. Takže vidím, že se nikdo... Opět, teď už jste hlasoval, nebo... Ne, teď nehlasujeme ještě. Ano, podařilo se, takže... Vidím, že se nikdo do diskuze nepřihlásil, budeme hlasovat. Teď. Není, to není taškařice, já myslím, že se hlasování podaří teď. Prosím vás, hlasujte všichni, ať se to uzavře. Ale já jsem hlasoval předtím. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Hlavně rychle. Tak, bod číslo 33, záměr prodeje pozemku na ulici Lidická v Břeclaví. Neschválení záměru, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Vidím, že se nikdo nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 34, výkup pozemku v ulici Františka Kňorka v Charvatské Nové Vsi, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme hlasovat o tomto materiálu. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 35, revokace záměru prodeje pozemku v KU Břeclav na letišti. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme prosím hlasovat.
Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 36. Prodej části pozemku v KU Břeclav u zimního stadionu v Břeclavi na výstavbu trafostanice. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Přihlásil se pan zastupitel Šálek. Chtěl bych se nám ujistit, protože trafostanice už jsme řešili a jejich podobu, nebo mladí a neklidní, Kuba Matuška, proklamovali, že bude snaha, ať ty trafostanice nějakým způsobem vypadají, ať to není klasická tabouda, kterou stavějí, ale dívám se do těch smluvních podmínek, jestli je tohleto nějakým způsobem ošetřeno s tím partnerem, protože ve smlouvě to není, že bude nějakým způsobem, nebo jakým způsobem chceme, aby ta trafostanice vypadala, tak jestli je nějaká jako mimo smluvní dohoda. Děkuji. Ano, děkuji. Přihlásil se pan místostarosta Matuška. Já si myslím, že to je vedle té stávající ta stejná to bude, ale nechám ho se vyjádřit. Ano, tak my jsme diskutovali dlouhodobě trafostanice. Tím partnerem je společnost E.ON. Se společností E.ON se teďka vlastně realizuje ten projekt toho malování na ty Antoníny. Jsme předběžně domluveni. Není to ve smlouvě, ale jsme předběžně dohodnuti, že v momentě, kdy ta trafostanice by se stavěla, tak jak ta nová, tak ta stará by dostala taky nějakou výtvarnou, řeknu, podobu, s tím, že by tam byla nějaká ledová tematika, jsme se bavili. Jo? Asi zase je to v rámci možná projektu, bychom se bavili o tom, nějaký návrh bude, o tom návrhu se zase bude nějakým způsobem rozhodovat a pak by to mělo proběhnout. Samozřejmě k tomu zimáku se tady to téma hodí. Takže ano, řešilo se, ta budoucí podoba se řešila. Děkuji panu místostarostovi. Ještě se někdo přihlásil do diskuze? Vidím, že ne, budeme hlasovat o tomto materiálu. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 37. Záměr budoucí směny části pozemku u kostela v Poštorné. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Jestli chce pan místostarosta ještě to nějak doplnit na úvod, tak poprosím pana místostarostu, ať to uvede. Tak to je jeden z dalších takových těžších materiálů, nad kterým jsme s panem Blažkem strávili dost času, nicméně tady u této směny jde v podstatě o to, že město má možnost získat pozemky pro autobusový záliv na dva autobusy u Červeného kostela nebo naproti Úrožku. To místo je značně problematické dopravně, ty autobusy tam stojí, objíždí se protisměrem, je to jedno z nejnebezpečnějších podle mě míst dopravně v Břeclavi. Takže ten záměr je takový. Samozřejmě je tam zase nějaká daň, můžeme se bavit o tom, jaká ta daň je. Umenšuje se tam v podstatě asi o 3,5 metru nebo o nějakou takovou šířku zahrada mateřské školy. Nicméně součástí té směny je zisk té garáže, která tam je, která by částečně tuto plochu měla nahradit. A chtěli bychom tu zahradu rozšířit směrem vlastně k té budově knihovny, takže velikost zahrady by měla zůstat zachována, ba naopak by mohla o pár metrů vzrůst. S paní ředitelkou jsme se domlouvali, že by ta zahrada zároveň vlastně tam musí dojít k nějakému posunu prvku, takže by se tam udělala v podstatě vlastně nová asi zahrada školky, stávající prvky by se přesunuly, nějak by se to doplnilo. Myslím si, že to může být ve finále pěkné. Je to zase výsledek nějakého jednání s tím novým majitelem toho sousedního objektu Lichtensteinského. Já myslím, že já osobně jsem rád za to, že se tam něco děje, protože to dlouho bylo prázdné a myslím si, že tam vyrostou pěkné místa pro bydlení, bude tam autobusový záliv a tomu místu to hodně pomůže. Tak. Děkuji panu místostarostovi za úvod a teď prosím o připojení pana zastupitele Šálka. Děkuji. Já bych chtěl poděkovat, protože jsou rád, že se tohle podařilo konečně nějakým způsobem dořešit. My už jsme to nějakým způsobem měli představené, nebo možná vy jste to představoval na dopravní komisi. Jen se tady všiml, o čemž se nemluvilo, že jsou tam ještě kdyby dvě místa přímo v té lokalitě na Rovnici.
té zadní části školky, tam není jenom ten pruh, ale jsou tady ještě před tou budovou, jsou tady v současnosti docela dvě velké plochy zeleně, které mají být taky v rámci té směny převedeny do majetku toho majitele té historické budovy. Chci se zeptat, předpokládám, že tam asi plánuje parkoviště a jestli to nešlo udělat bez toho, protože na komisi dopravní jsme se o tom vůbec nebavili, což samozřejmě jako chápu, ale přijde mi zase škoda tady ukrajovat docela velký kus zeleně v areálu rovnice kvůli jako parkovišti, když parkoviště oni mají, oni koupili samozřejmě ten pozemek vedle, kde bylo kdysi jako nějaké občerstvení i z důvodu toho, že když tam budou mít bydlení, tak musí splnit nějaký počet parkovacích míst. A jsem přesvědčen, že to parkoviště bude dostačující, ale možná se mýlí, možná tam parkoviště nebude. Děkuju. Pan místostarosta se přihlásil. No tak zase jsme u toho, směňujeme, vyjednáváme, je to, město Břeclav má takový úzus, že neprodává veřejná prostranství, to jako s tím naprosto já souhlasím. V podstatě my se, když to řeknu přeneseně, tak ano, je tam kus zeleně, je tam kus veřejného prostranství, ale my zase získáváme kus veřejného prostranství pro ten záliv. Jo? Takže říkám, je to nějaká druhá daň, jak jsem mluvil o tom, že každá věc má nějakou svou daň. Já si myslím, že ten veřejný zájem je tady úplně jednoznačný, pomoc té dopravě na té ulici a bohužel je to to, nebo bohužel, je to prostě součástí dohody. A tak to je to navržené, my jsme se nad tím sešli asi 6x, diskutovali jsme různé varianty a toto je vlastně asi jediná, na které jsme se shodli z obou stran, takže rozumím té připomínce, město se nezbavuje veřejných prostranství, ale tady v tomto případě zase nějaké veřejné prostranství nabýváme, takže je to místo za místo, když to řeknu. A bych to jenom doplnil, pokud se nám to tady toto podaří, tady ten zálik, tak pak zase nastupuje ještě další jednání na druhé straně, co nás pak čeká s paní Vítovou, taky už jsme měli několik těch jednání, není to s ní vůbec jednoduché a tam bychom to chtěli do budoucna i na té druhé straně dořešit, protože my máme na oboje zpracované projekty na zálik už z roku 2011. Ale těžko se se soukromníkama domlouvá. Paní zastupitelka Švendová se hlásí. Já jenom děkuji za to doplnění, co jste teď udělal, pane starosto, protože to jsem chtěla říct, že tam je třeba potom řešit tu druhou stranu. Já vím o tom dlouhodobém záměru města tady toto řešit a jak tam jsou těžké jednání. Jinak považuji v ztrátu kousek zeleně v tomto případě za jaksi v tu daň, kterou musíme zaplatit a opravdu to výrazně ty poštorné pomůže. Já tomu říkám křižovatka sebevrahu, protože co tam se děje dnes a denně, tam, když si stoupnete s telefonem, natočíte během 15 minut takový situace, že vám zůstávají vlasy stát hrůzou na hlavě. Takže já tady této iniciativy si velmi cením a doufám, že ji dokážeme podpořit a hlavně realizovat zdárně. Děkuji. Ano, jsme si toho vědomi, to všichni víme, to si tady nemusíme navzájem jako sdělovat, je to tam komplikované. V současné době probíhá budování odbočovacího pruhu, který teda taky zlepší tu plynulost tamté dopravy na té ulici a máme zpracovanou studii, zadaný je projekt na semafory na té křižovatce, protože tam já tam taky jezdím občas na kole, není to tam vůbec komfortní a pro ty, co přechází přes ulici hlavní, pro ty pěší, tak to je úplně, to bychom rádi jako vyřešili. Tak, ještě se někdo hlásí do diskuze k tomuto materiálu? Vidím, že ne, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 38. Informace k převodu jednotek v bytových domech na ulici Kapitána Jaroše a k odprodeji pozemku pod nimi. Myslím si pár slov, buď pan místostarosta nebo pan vedoucí majetkového odboru, že by na úvod, na doplnění. Takže začne pan místostarosta, hned pak naváže plynule pan vedoucí. Tak toto je výsledek vlastně nějaké dotace nebo přestavby kasáren, když to řeknu jednoduše, z roku 2000. Tady nám dobíhají vlastně u těch jednotlivých domů, nám dobíhají ty smlouvy, které byly uzavřeny.
V jednoduchosti to shrnu, možná pan Blažek mě pak doplní. Jedná se o bytové jednotky, které jsou de facto majetkem města, nicméně jsou to vlastně nám plyne jako městu nájem z těchto bytových jednotek, ale zároveň jsme zavázáni o ty bytové jednotky nebo respektive o ty domy pečovat, samozřejmě s péčí řádného hospodáře, což sebou nese i nějaké náklady. Část těch domů by měla být převedena k roku 2021, část by měla být převedena k roku 2024. My jsme započali jednání se zástupci, to je vlastně bytové družstvo, takže se zástupci bytového družstva. Dohodli jsme se na tom, že bychom byli rádi, kdyby v roce 2021 se převedly ty nemovitosti en bloc, to znamená všechny do majetku v podstatě těch nájemníků, když to řeknu opravdu jednoduše, nebo do majetku toho družstva, s tím, že jediná vlastně podmínka je tam zkrácení vázací doby dotace, která byla tehdy ještě asi ze Státního fondu rozvoje bydlení, to je asi jedno, s tím, že městu z toho plyne ta výhoda, že nebude muset investovat do oprav těm nájemníkům nebo těm bydlícím, respektive družstvu z toho plyne ta výhoda, že oni do těch oprav samozřejmě investují taky svým dílem a teď do nich budou moct investovat tak a s vědomím toho, že ty byty jsou jejich, chtějí stavět výtahy, chtějí dělat takové zásadnější investice do nějakých technologií skrze teplo, skrze rozvody a tak dále. A to město v současné době není schopné v podstatě ufinancovat i s tím výhledem, že do nějakého roka nebo tří let jsme podle smlouvy povinni toto převést. Takže je to výsledek nějaké dohody s družstvem, nám jako městu v této lokalitě zůstanou tuším tři nějaké byty, které by měly být v bezbariérovém standardu a budeme se bavit, co s nima dál. Asi bychom je využili jako obecní bydlení. A tady ten převod by se měl realizovat na začátku příštího roku, když to tak dopadne. Tento materiál je na vědomí, protože materiál už je schválen z dřívějška, takže klidně o tom veďme diskusi. Já myslím, že kdyby tady, nebo nevím, jestli tady nesedí možná zástupci bytového družstva, tak by řekli, že zase ta jednání nebyla úplně jednoduchá, ale dobrali jsme se tady k tomuto, takže... Já bych jenom, než předám slovo panu vedoucímu, ještě jel jenom doplnit, že to i tady to zkrácení té vázací doby bylo zkonzultováno s Ministerstvem pro místní rozvoj. Je to tak a teď poprosím pana vedoucího, jestli ještě má něco na doplnění. Já bych snad řekl snad jenom to, že smlouvy nebo vlastní výstavba, do které se město teda spolu s bytem a pustilo, se asi dělá pod vlivem vlastně dotací, možnosti dotací, určitého optimismu a tak dále. A taky ještě v té době se různé možné budoucí problémy a zapeklitosti vlastně možná tolik důsledně neřešily. Ta první věc, která byla, tak byla vlastně, se řešila nějaké v rámci dohody o narovnání, která byla v roce 2006 a z toho vlastně vzešly ty schválené smlouvy o budoucím bezúplatném převodu. Součástí těchto smluv byl i povinnost města jako samozřejmě vlastníka starat se a přispívat na opravy tohoto majetku, který v jednom případě je 100% vlastníkem zatím do bezúplatného převodu a v druhém asi 67% nebo naopak, ty si teďka nemůžu přesně uvědomit. Ale to není tak úplně podstatné. Podstatné je to, že samozřejmě po 20 letech dochází k tomu, že objekty značně degradují a i technologie, které jsou uvnitř, jsou už zastaralé, kotelny, výtahy jsou staré, balkony nějakým způsobem
by potřebovali opravovat a město se vlastně v předchozích letech snažilo minimalizovat co nejvíce vlastně náklady nebo svůj podíl na opravy, který každý rok rada města schvalovala. A de facto jsme se dostali do situace, že jsme schvalovali nebo rada schvalovala pouze částku základní na revize nezbytně nutné. Ano. Teď jsme v situaci, že družstvo Obi 2000 tlačí město do situace, aby se jako vlastník podílelo významněji na těch opravách, protože opravdu některé ty technologie je potřeba už nutně vyměnit nebo upgradeovat za zcela nové. My jako budoucí nevlastník, jo, vlastně už bychom do toho neměli investovat, ale teď jsme vlastně pod vlastně povinností dané tou smlouvou nebo ujednáním dané této smlouvě, takže vlastně ta možnost, která se naskytla, protože vlastně Ministerstvo pro místní rozvoj před časem umožnilo u některých dotačních titulů na výstavbu z těchto let zkrátit dovázací lhutu, jak už tady bylo řečeno, předběžně to předjednáno, že by to bylo možné u kapitána Jaroše, takže z tohoto důvodu my navrhujeme, abychom se z tohoto vztahu vyvázali a vlastně náklady, které by jsme dost těžko odmítali v následujících letech do roku 2024, by jsme de facto vykoupili tím, že převedeme toto v bytu 2000 o 3 roky dříve, protože KH Máchy se jedná se vlastně z těch skupinu bytů, ano, KH Máchy, se podle smluv o bezúplatném převodu mají převést k 1.2.2021 a tím pádem by se převedli i kapitána Jaroše. Děkuji, panu vedoucí, za detailní vysvětlení. Má ještě někdo, se chce přihlásit do diskuze? Nechce, budeme prosím hlasovat o tomto materiálu. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Přecházíme k bodu číslo 39. Prodej bytové jednotky v Domě národní hrdinu 47. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Přihlásil se pan zastupitel Krátký. Jak jsem podporoval prodej nebo koupi rodinného domu na obecní, tak tady teda zvedám, jako jsem se díval na cenu, která je tady definovaná jako cena obvyklá 993 tisíc korun a teda nezlobte se na mě, když jsem si během včerejších, já nevím, 30 minut udělal analýzu prodejní obvyklých cen bytů v Břeclavi a jestli je dovolím teda citovat, ať to tady zazní, že tento byt má asi 101 metrů čtverečních, jestli tomu dobře rozumím, podle výpočtu spoluvlastnického podílu, když tak ať mě pan Blažek opraví, že tomu tak není, ale určitě je to kolem 100 metrů. Tak na Valtické 86 metrů 2 miliony 650, na Valtické 66 metrů 2 miliony 300, Hýbešova 80 metrů 2 miliony 990, Hájová 119 metrů 4 miliony 250, na Valtické 72 metrů čtverečních 2 miliony 621, Břeclav 44 metrů čtverečních 1 499 000, Jana Palacha 78 metrů čtverečních 2 699 000. Pro mě je to jednoznačný signál, že já proto ruku nezvednu, budu hlasovat proti, protože a doporučím teda kontrolnímu výboru, aby se na tenhle ten převod podíval. Nevím teda, který renomovaný znalec stanovil obvyklou cenu, nevím, jestli je tam třeba nějaký závazek, ale nicméně tady v tom materiálu to uvedeno není. A pokud je tam nějaká závada, která fakt tu cenu snižuje na necelý 1 milion, tak by mě to docela zajímalo a pokud to schválíme, tak si to teda prověřím na kontrolní výbor, nebo budu dávat teda návrh kontrolnímu výboru, jestli by se na to podíval. Děkuji. Děkuji, rozumím toho dotazu, určitě už se hlásí pan vedoucí Blažek.
Ano, je tomu tak. Může se to jevit jako cena nízká, nicméně je to otázka přístupu. Já plně chápu pana zastupitele. My jsme to tady nějak významně nerozepisovali, ale vlastně ten prodej těch bytových jednotek v tomto domě, kromě půdní vestaveb, byl realizován v roce 2018. Ano, k tomuto datu byly stanoveny znalecké posudky a byla takto učiněna nabídka vlastně nájemníkům. Součástí tohoto znaleckého posudku byly i odpočty nákladů nájemníků, které provedli v průběhu se souhlasem města, protože vlastně tento dům byl nebo tyto byty v těchto domech nebyly zrovna v ideálním stavu. Ta část vlastně směrem k řece se asi před 10 lety, ale to se týkalo jenom vlastně této části, se revitalizovala a udělalo se akorát de facto obálka, jo, tady tohoto bytového domu, jo, to znamená se zateplil, ano. Takže vlastně znalci byly u všech bytových jednotek předloženy náklady, které tam ti nájemníci provedli se souhlasem města a bylo de facto to zhodnocení bytů, které oni udělali v tomto znaleckém posudku zohledněno. Tak toto bylo vlastně u všech rodin. U této bytové jednotky nedošlo k jejímu prodeji z toho důvodu, že vlastně ať už to bylo všechno dohodnuto, tak vlastně nedostal úvěr. A my jsme vlastně se s nima domlouvali, že úvěr, jakmile ho získají, takže ta nabídka dále platí. Bohužel úvěr se jim podařilo teda získat až teda zhruba po tom roce a půl a s tím jsme samozřejmě nepočítali, že to bude až tak po tak dlouhé době, takže teď jsme vlastně v situaci, že se musíme na to teda podívat tak, jestli teda tu nabídku, kterou jsme jim učinili a kterou jsme jim říkali, že teda bude platná, jestli stornujeme a změníme přístup jako vůči tady tomuto jednomu nájemníkovi, vůči těm ostatním, včetně teda započtení těch nákladů, jo, které oni měli, nebo zda budeme vysloveně přistupovat tržně. Můžeme samozřejmě tak i tak. Jaký byl vývoj situace, navrhli tuto variantu, ale samozřejmě je možná byt ocenit nyní se vším všudy, ale musím říct, že samozřejmě vůči ostatním nájemníkům nebo vůči kupujícím, kterým byla učiněna ta nabídka, to bude pro tuto rodinu trošku neseriózní, proto jsme to takto předložili. Děkuji všechno. Děkuji panu vedoucímu, ještě paní zastupitelka Švendová se chce vyjádřit. Prosím o připojení. Děkuji, jenom se zeptám, z toho, jak se to teď vysvětloval, tak takhle, když se prodávaly vlastně ty městské byty, tak byl standard, že byl určený nějaká realitní agentura, že jo, ty vlastníci nebo nabyvatelé tam byli, měli nějaký správní poplatek, jedno s druhým. Ti, co to nemohli odkoupit, tak v té době se uzavíraly smlouvy o smlouvách budoucích. To v tomto případě zřejmě tady neproběhlo, jestli vám rozumím, protože se bavíte o dohodě, ale ne o smluvním závazku. A druhá otázka je, chápu to, co tam jako investovali, že tam byl nějaký odečet a tak dále, ale za ten rok a půl tam došlo k nějakému zhodnocení té budovy nebo ne? Možná jsem se přeslechla, jenom dopřesnit. Děkuji. Ještě zareaguje pan vedoucí a potom pan místostarosta Matuška. Poprosím. Já mohu reagovat? Dobře. Takže
To, o čem paní zastupitelko hovoříte, tak to bylo takovým spíš v době, kdy tady byla ta velká privatizace bytového fondu, ano, a tam byly vlastně podmínky prodeje zcela úplně jiné nastavené, tam se ta neřešila otázka znaleckých posudků, ale trochu jiného přístupu. To byla ta vlna v roce 2006 až 2010. Co se týkalo o budoucích smlouvách, tak ty se řešily třeba poštorné u nástaveb, na nádražní, okružní a tak dále. A to bylo právě z toho důvodu, že tam to bylo taktéž pod dotací, ano, takže tam se ty budoucí smlouvy s těmi realitní kanceláře, s těmi nájemci, kteří v té době měli zájem, tak si tyto budoucí smlouvy sepsali. Víte dobře, že ne všichni i měli zájem a dneska jo, de facto se to prodává, jo, dejme tomu třeba za pětinásobky jo, těch cen, než které byly pod těmi smlouvami. To je tady k tomu a co se týče nákladů, my jsme vlastně do tohoto domu neinvestovali od té doby, co jsme ho navrhli do prodeje a vlastně už bychom rádi se této bytové jednotky, tak říkajíc, zbavili, abychom snížili vlastně podíl, jo, vlastně v tomto bytovém družstvu a součástí toho jsou i ty půdní ve stavby, které se snažíme tak nějakým způsobem vyřešit s panem místostarostou. Děkuji. A ještě pan místostarosta Matuška chce zareagovat. Já naprosto respektuju to, co řekl pan Krátký a i v duchu toho, co zaznělo, tak já dávám pozměňovací návrh na stažení materiálu a aktualizujeme znalecký posudek. Takže budeme hlasovat o návrhu na stažení, jo, teď. Dobrá, technicky jsme na to připraveni, takže pan místostarosta Matuška dává protinávrh, aby jsme hlasovali o stažení a dopracování tohoto materiálu, včetně nového znaleckého posudku. Takže prosím vás, budeme teď hlasovat o tomto protinávrhu na stažení tohoto materiálu. Budeme hlasovat teď. Takže 21 zastupitelů pro, 2 proti, 2 se zdrželi, takže protinávrh byl schválen. Děkuji. Tak. To máme tento materiál 39. Bod číslo 40, záměr prodeje bytového domu číslo 311, Národní hrdinu 20, včetně přináležících pozemků. Otevírám diskuzi k tomuto bodu a myslím si, že by bylo vhodné, aby to pan místostarosta uvedl. Tak tady já vím, že někteří z vás určitě řeknou, že když se schválí záměr, tak už je to de facto jako prodej. Nicméně, já myslím, teď konkrétně se dívám na pana Krátkého, ale panu Krátkému jsem se snažil to vysvětlit v pátek. Tento dům, je to dům takzvaný, já tomu říkám dům hrůzy vedle Reny. Je to celý v podstatě zase stejná situace jako Národní hrdinu 47, dole nájemníci města, nahoře půdní ve stavby. V rámci té soutěže urbanistické na Cukrovar je toto zahrnuto v území takovém, že ti soutěžící mají navrhnout budoucí podobu toho domu, to znamená pracovat s fasádou, s okolím a tak dále, s tím, že ten dům má zůstat stát. Nejsme schopni, padaly návrhy, na radě jsme to docela intenzivně diskutovali, na to, jestli to území nevyčistit i o tenhle dům. Je to barák, který je starý, já říkám, i přesto, jak vypadá teď, tak má nějakou hodnotu a hlavně museli bychom ty lidi přesunout do nějakého bydlení, které v současné době nemáme. Takže teď v této chvíli, pokud schválíme záměr, tak schvalujeme v podstatě zhotovení prohlášení vlastníka, čímž ten dům rozdělíme na jednotlivé byty, s tím, že by se ty byty odprodávaly těm stávajícím nájemníkům.
Je tam samozřejmě ta věc, že to vyhodnocení té urbanistické soutěže Cukrovar proběhne na začátku příštího roku. Do té doby určitě nebudeme předkládat samotný prodej. Jo? Chceme počkat, jak to dopadne, s tím, že máme informace, že nájemníci, včetně pana velitele, který tam bydlí, tak mají připravené peníze na rekonstrukci. V momentě, kdyby se toto převedlo, tak oni jsou schopni na základě asi nějakého toho návrhu nebo nějakého možná kompromisu mezi tím realizovat rekonstrukci toho baráku, aby se z toho domu hrůzy stal třeba hezčí dům. Vítám. Takže já tady vás poprosím o schválení toho záměru a říkám, že záměr prodeje nebudeme předkládat do té doby, než bude vyhodnocena urbanistická studie Cukrovar. Děkuji. Ano, děkuji. Přihlásil se pan zastupitel Krátký. Já ti zase budu oponovat trošku a vysvětlím tu druhou stránku věci. Nicméně, když máme jedna věc, pokud teďka budeme řešit urbanistickou studii Cukrovár, tak ta je možné, že prostě s tím územím si nějakým způsobem pohraje a i ten pozemek, který je přináležený k tomuto bytovému domu, dozná nějaké změny. To znamená dělat jakýkoliv krok půl roku dopředu, si myslím, že není v této situaci není tam žádné zbytí nebo žádné prodlení. Já doufám, že po té vyhotovení té studie budeme prodávat další a další pozemky v Cukrovaru a že tím pádem budeme mít nějaké finanční prostředky na investice do infrastruktury v Cukrovaru. Takže nemám principiálně jako problém tady s tímto, nicméně počkejme, až bude ta studie, ona tam definuje třeba nějaký zajímavý záměr a ten záměr se upraví. Druhou věc, kterou mám, i když jsem řekl, že nemám nic proti prodeji, my tady bečíme několik let, že potřebujeme sociální byty a stabilizační byty a něco takového a když nám někdo udělá projekt, tak je to v řádech, nechci říct 100 milionů, ale v podstatě v řádu 100 milionů a my tady máme prostě nemovitosti, které je schopné rekonstruovat a vím, co se s takovým starým domečkem dá udělat, včetně toho druhého, který tam je a my se jich zbavíme a potom budeme chtít stavět nějaké novostavby. Ale to je na zvážení, jo? Jako já nevylučuji ani prodej soukromé osobě tady, ale nicméně před dokončením urbanistické studie si myslím, že je to předčasný krok a můžeme to za půl roku revokovat. Děkuji. Ano, pan vedoucí se hlásí. Já bych tomu řekl ještě jednu věc, která tady nezazněla, která je i dost podstatná. Tím, že by zastupitelstvo schválilo záměr prodeje, umožní odboru majetkovému, aby začalo činit další kroky, a to především ten krok, že ocení tuto nemovitost a vlastně jednotlivým nájemcům sdělí jeho hodnotu. Když se na to podíváme, o jakou nemovitost se jedná a velikosti těchto bytů a její lokaci, to znamená, bude ta výše asi značná. A je dočista možné, že vlastně nájemci trochu i změní názor na tu situaci. Ano? Toto bychom rádi věděli při vyhodnocování té studie, protože samozřejmě se může, nebo těch studií, to je samozřejmě se může objevit něco zajímavého, nějaká možná zajímavá varianta, která by třeba počítala s úpravou tohoto domu, případně s jeho demolicí. V okamžiku, kdyby nastala ta situace, že by třeba cena těchto bytů byla nad možností nájemníků, zjednodušilo by to a ulehčilo i rozhodování u případných studií. Takže my chceme mít k dispozici všechny podklady k tomu rozhodování a taktéž jsme do určité míry trošku, neříkám pod časovým tlakem, ale máme tady v současné době i jednání s vlastníky půdních vestaveb o možných nějakých teda řešení v souvislosti s těmito půdními vestavbami. A každé vlastně další
Takže my se vlastně dostaneme případně k schválení záměru až řekněme v květnu, či pokud budeme čekat v květnu, červnu příštího roku. A to znamená, že se ani tento prodej v roce 2021 nepodaří uskutečnit, pokud se pro něho rozhodneme. A právě proto chceme schválit záměr v tečka, abychom získali do budoucna trochu času, bez ohledu na to, jaké rozhodnutí padne. Všechno, děkuji. Děkuji panu vedoucím, ještě někdo se hlásí do diskuze? Vidím, že nikdo. A pan zastupitel Pospíšil. Já navrhuji po tomto hlasování fyziologickou přestávku. Dobrá. Akceptuji a vnímám. Takže prosím vás, nikdo se další nepřihlásil do diskuze, budeme hlasovat o tomto materiálu teď. Takže 21 zastupitelů pro, 1 proti, 3 se zdrželi, materiál byl schválen. Na základě požadavku zastupitele nyní vyhlašuji 10 minut. Takže 7.05. Odešel, vzdálili se pan zastupitel Klumecký a Dominik. Takže je nás 23 je nás teď. Dobrá, takže to máme zaktualizované a můžeme jít na materiály. Takže dalším materiálem je bod číslo 41, odpuštění pachtovného v době nouzového stavu kina Korona. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Přítomnými zastupiteli. Bod číslo 42. Zařazení do investičních akcí na rok 2020 Přírodní zahrada základní školy na Valtické. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil. Budeme prosím hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 43, zvolení přísedící okresního soudu v Břeclavi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nepřihlásil, budeme hlasovat. Hlasujeme všichni, prosím. Děkuji. Materiál byl jednomyslně schválen. Bod číslo 44, delegování zástupce města na valnou hromadu společnosti Hantáli. Jedná se o náhradníka. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme hlasovat, prosím. Prosím o hlasování všech, zkontrolujte si, ano. Materiál byl jednomyslně schválen, děkuji. Bod číslo 45, poskytnutí dotace na nájem zařízení města Břeclavi na rok 2020, druhá část, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme hlasovat. Materiál byl jednomyslně schválen. Děkuji. Bod číslo 46.
Dodatek číslo 2 ke zřizovací listině technických služeb organizační složky města Břeclavi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Do diskuze se nikdo nepřihlásil, budeme hlasovat. Hlasujeme všichni, děkuji. Materiál byl jednomyslně schválen. Bod číslo 47, zásady pro poskytování dotací z rozpočtu města Břeclavi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Do diskuze se přihlásila se paní zastupitelka Dědová. Já mám k tomuto materiálu tři věci. Jedna bych se chtěla zeptat, proč, když doteďka byl jeden materiál, který určoval podmínky pro poskytnutí dotace a které schvalovalo zastupitelstvo, proč se to teďka dělí na podmínky stanovené zastupitelstvem a podmínky stanovené radou. To je jako dotaz. Není slyšet. Jednak bych teda chtěla upozornit, že v zásadách je uveden špatný paragraf. Místo 85, paragrafu 85 písmeno C je uvedeno paragraf 85C, což kdo se vyzná trošku v legislativě, tak ví, že je to teda podstatný rozdíl. To je jenom taková poznámka. Ale třetí věc je to, že nechápu ustanovení odstavci 10 zásad, které máme dneska schvalovat, protože zásady se, dotace se poskytují podle zákona o rozpočtových pravidlech, podle toho, kdo určuje účel poskytnutí dotace a rozdělují se na účel, který je podle zákona, tedy zákonná dotace, na účel, který je uvedený v programu, dotačním programu poskytovatele dotace, tedy programová dotace, nebo na jiný důvod, podotýkám jiný důvod, který je uveden v žádosti, v individuální žádosti žadatele o dotaci, to znamená individuální dotace. A já tady v tom odstavci 10, kde je odkaz na to, že se může podat žádost o dotaci ve všech oblastech, které jsou uvedené v odstavci 9, tedy které jsou uvedeny v programu, jako v dotačních programu. A chybí tady zmínka o tom, že se mohou podávat individuální žádosti jenom na jiný účel, než byl vyhlášen dotační program. Děkuji. Taky děkuji. Kdo se zhostí, prosím vás, odpovědi. Buď pan předkladatel, anebo pan zpracovatel. Takže pan vedoucí ekonomického odboru. Dobrý večer, dámy a pánové. Já teď nevím, jestli si budu pamatovat všechny tři body, když tak se zeptám, to se omlouvám dopředu. Nicméně začnu od začátku a ten dotaz měl, proč, když byly dřív zásady, tak proč dneska říkáme, že máme zásady, máme pravidla, které schvaluje rada a pak máme vyhlašovaný program. My jsme to pojali trochu jinak, když jsme začali zpracovávat ten materiál kompletně. My chceme, aby zásady byly obecného charakteru, které nám říkají vůbec, jaké dotace město uděluje. Pravidla chceme, aby byly už detailnějšího charakteru, rozdělené, řekněme, na dvě části, jednu obecnou část a jednu část specifickou. Tam chceme, a to konec konců je tam vidět v té příloze, chceme, aby se řešily už větší detaily, které dříve byly uváděny ve vyhlašovaném programu jako takovém, anebo případně se museli řešit v těch smlouvách. Takže to je za mě asi ten důvod, nevím, jestli vám takto ten důvod stačí. Dneska tam vidíte jako přílohu pravidla v podstatě část A a část B. Část A by měla být do budoucna společná pro naprosto všechny vyhlašované dotace. Část B je zatím specifická pro sport, ale ty pravidla budou rozšířeny o to, že k tomu bude část C, která se bude týkat kultury a bude tam uvádět specifika. Část D bude řešit dotace v rámci sociální oblasti a tak dál. Potom ta poslední část, tu druhou se potom doptám, ta poslední část
řešila jakési tři druhy rozdělení dotací. Materiál v zásadách řeší v podstatě oblasti, do které jsme, nebo je město ochotno poskytovat dotace. Ten odstavec 9 říká, že jsou to řádné žádosti, v kterých je vyhlášený program, a ta část 10 říká, že program individuální může být specifikován na tyto oblasti a může být zaměřen na jednotlivou tady tu oblast. Já z toho materiálu za mě chápu, co jsem tím chtěl říct, já nevím, jestli je to z toho nepochopitelné, nevím, co víc k tomu mám dodat, a ten dotaz 2 se přiznám, že si nepamatuju, omlouvám se, tak se k němu vyjádřím asi za chvilku. Děkuju. Ještě může paní zastupitelka to, když si ji zapnete, tak to připomene, ten dotaz 2. No to nemyslíte. Druhé nebyl dotaz, to byla jenom připomínka na úpravu paragrafu. Zřejmě šlo o písařskou chybu. Formální nedostatek, to se opraví. A co se týče toho, jestli to tak stačí, nevím. Myslím si, že občané s tím budou mít velké zmatky, protože orientovat se v jednom dokumentu, orientovat se v různých dokumentech je vždycky složitější, ale to je jenom můj názor, záleží na tom, jak se k tomu vyjádří ostatní. Ale co se týče toho třetího zodpovězení toho třetího dotazu, s tím teda spokojená nejsem. Rozhodně si myslím, že tam musí být uvedené, že se lze přihlásit individuální dotací pouze na jiný účel, než je uvedeno v dotačním programu. Protože z tohoto vyplývá, jak je to teďka formulováno, že prostě někdo se přihlásí v rámci dotačního programu do určité jmenované oblasti a další se klidně přihlásí do uvedené oblasti o dotaci prostě v časově jiném období. Takže to si myslím, že není správné a že mělo by tam být uvedeno, že jde o jiný účel, než je uvedený v dotačním programu. Že je to tak v rozporu se zákonem o rozpočtových pravidlech. Ale sice pan vedoucí, ale já bych jenom mě napadlo, já jsem toto nepřipravoval, já jenom kratičkou věc mě jenom napadlo, protože jak nějaké schvalujeme dotace individuální, může se stát třeba ze sportu, on to v té době jako neví. A pak se někde dostane sportovec, se probojuje na nějaké mistrovství a žádá o příspěvek v době, kdy se žádá o ty řádné dotace, tak to nevěděl, že se tam dostane. Takže já bych to tak až úplně nepodmiňoval. Ale hlásí se pan vedoucí. Já možná k tomu teda doplním jenom dvě věci, jestli budou ti žadatelé z toho zmatení. Já bych chtěl říct, že pravidla jsme komunikovali na sportovní komisi, měli jsme k tomu workshop pro zastupitele, pro sportovní komisi s každým žadatelem v rámci sportu, kterého se v této chvíli týkají pravidla. Zatím a pouze tak z části jsem měl individuální projednávání. Měli jsme k tomu specializovaný workshop, kdy jsme procházeli jednotlivé dokumentace po jednotlivých částech. Odpovídali jsme na veškeré dotazy, které k tomu byly. Myslím si, že tak detailně, jak to bylo prodiskutováno s tou veřejností, která může žádat podle tady těchto pravidel, asi dopředu zabrání tomu, aby jakési nesrovnalosti či zmatky v tom byly. Na druhou stranu, i kdyby se mělo stát, tak všem jsme nabídli tu možnost, že když nebudou vědět si rady z jakoukoliv části, tak moje oddělení je připraveno pomoct. Co se týká individuálních žádostí a tady toho, já navážu možná na pana starostu, samozřejmě to se stát může, proto jsou tam specifikované ty oblasti, tak, aby se to nedablovalo s tím, že můžeme poskytnout stejnou dotaci, jak kdyby v tom obecném programu, který je vyhlášen, a také v té individuální dotaci, no to zabraňuje samotný ten text toho vyhlášeného programu, protože v programu na individuální dotace je vždycky uvedeno, že se jedná o dotace, a teď je tam účel samozřejmě, nicméně je tam taky doplněna jedna pasáž, která říká, že není možné poskytnout dotaci v rámci individuálního programu na žádosti, na které byl vyhlášený specializovaný program. To znamená, to dublování je eliminováno tady touto částí, touto pasáží vyhlášeného programu. Vůbec já bych z tohoto tím obavu neměl. Děkuju. Dobrá, ještě pan místostarosta Zemánek se přihlásil do diskuze.
Já jsem chtěl říct v podstatě to, co tady bylo řečeno i panem starostou, i panem vedoucím. Ta individuální dotace už z toho názvu individuální znamená, že prostě se posuzují všechny podmínky a opravdu se může stát, že individuální podmínky budou takové, že bude ten žadatel žádat nějakým způsobem i na účel, na který bylo vyhlášeno speciální dotační řízení, ale ta individualita tady může tkvět v tom, že v podstatě v době, kdy byl vyhlašován ten běžný dotační program, tak ten žadatel o tom nevěděl. A k té druhé věci bych chtěl říct, co už tady řekl pan vedoucí, opravdu si nemyslím, že by s vyplňováním tady tohoto byly nějaké problémy, možná z počátku, protože je to nové, ale opravdu jsme udělali všechny ty workshopy, ta komunikace s tím sportovním prostředím, kterého se to primárně týká, byla velmi intenzivní a řešili se tam praktické věci toho, jakým způsobem o ty dotace žádat. Samozřejmě, a to už tady zase pan vedoucí řekl, jsme připraveni k té komunikaci i při vyplňování těch žádostí, tak aby opravdu, protože se jedná o první ročník tady udělování dotací podle těchto nových zásad, tak jsme připraveni proto, aby to všechno, jak se říká, klaplo a aby s tím nikdo neměl nějaké problémy, kvůli kterým by třeba tu dotaci nemohl získat. Ještě se přihlásila paní Švendová do diskuze. Tak já bych jenom chtěla předeslat, že já nemám vůbec problém s tím, tak jak ten dokument vypadá, jak cílí, jakým způsobem byl diskutován. Já jsem si vědoma toho složitého procesu, který je na to navázaný a navíc dotace do sportu jsou dlouhodobým diskuzním tématem nejednoho zastupitelstva. V čem mám problém je, že bych se přiklonila k tomu, že pakliže je vypsaný dotační titul na určité téma, tak to, co říkal inženýr Černý, že v těch dalších podmínkách pro vypsání těch individuálních dotací je vlastně klauzule, která jako zamezuje žádat o to, na co už dotační titul vypsán byl, je pěkné, ale v tom případě to může být opravdu v těch zásadách jako v těch obecných. Tam to není nic proti ničemu, naopak je to zavedená praxe, která i teď tam v těch nějakých těch podmínkách byla, pakliže se nepletu. To je jedna věc. Co mě ale zaráží, je to, že zastupitelstvo si nechává pouze jaksi pravomoc do těch obecných, velmi obecných podmínek a zříká se svých pravomocí do těch detailních, které teď, jak jste říkali, pokrývají sport, ale budou se dále rozšiřovat na kulturu, na další oblasti, na které bude moci dotaci žádat. Já bych se přikláněla k tomu, aby tato pravomoc zůstala zastupitelstvu. Jo, to je problém, který já mám s tímto dokumentem. Děkuji. Dobrá, ještě někdo se hlásí do diskuze? Ano, pan zastupitel Krátký. Já jsem byl na těch workshopech, diskutoval jsem i s panem vedoucím zásady a hlavně teda pravidla. Zásady jsou obecné, paní Švendová teda říká jednu podstatnou věc, nevím, proč se zastupitelstvo v podstatě neřeší pravidla, které jsou tím meritem pro celé to věci a nechává to na radě, nerozumím tomu. Myslím si, že by to mělo být v kompetenci zastupitelstva, protože ono je zodpovědné za spoustu dotací, které potom bude odhlasovávat. Nicméně po srovnání s tím stávajícím si dovolím říct, že nebo moje zkušenosti, že prostě to bude jenom složitější pro ty zpracovatele, možná nebo zcela jistě dostane město víc informací, administrativně je to složitější. Moc se mi to nelíbí, protože jsem zpracovatelem žádosti o dotace, takže uvidíme, jestli deklarace, která tady zazněla, že nám pomůžete, že to není nepřesné ty informace, jestli ještě něco z toho vypadne, jestli rada zlepší ta pravidla, která tam jsou. Jsem zvědav a v podstatě mám obavu z toho, že to pouze zatíží kluby a ničemu moc to nepomůže. Děkuji.
Děkuji. Ještě někdo se přihlásil do diskuze k tomuto bodu? Vidím, že tomu tak není. Budeme prosím hlasovat o bodu číslo 47. Probylo 18 zastupitelů, 5 se zdrželo, materiál byl schválen. Děkuji. A máme před sebou poslední bod podle schváleného programu a je to prodej pozemku Břeclaví, lokalita za prodejnou Lidl. Protože to máte na stole, já bych to jenom krátce uvedl. Záměr prodeji, jsou to pozemky, jednak parkoviště před bytovým domem Euro a pak je to ještě je to pozemek za bývalými jatkami, kde jsou nějaké kanalizace nebo kanálové staré v pustě. Takový úzký pozemek. Záměry prodejů těchto pozemků byly schváleny v roce 2017 a 2018. Prodej společenství vlastníků a panu doktoru Markovi byly už zrealizovány a pozemky, o které žádali manželé Smolíkovi, tak byl jejich prodej, záměr byl schválen a vlastní prodej byl schválen, podmínka tam byla, to byl dluh, já nevím, 10 lety vůči městu, vybudování parkoviště. Toto parkoviště se začalo budovat na radu to bylo předložené 9.9. s tím po dohodě s majetkovým odborem, že to parkoviště již nezvratně, tak před dokončením, takže není důvod a s tím ještě stejně tady je tam ta podmínka, že kupní smlouva bude uzavřena až po předání zkolaudované stavby parkoviště vybudované panem Štěpánem Smolíkem. Vzhledem k tomu, že byla parkoviště přerušené a myslím si, že to není jako dobré, mělo by být co nejdříve dokončeno, s tím, že máme potom ještě navázané na příští rok úpravy z kulturní toho okolí, protože tam ten prostor celé roky moc vzhledný nebyl. Takže to je z mojí strany na úvod. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Přihlásil se pan zastupitel Válka. Takže tady k tomuto bodu. K bodu jako takovému samotnému bych neměl extra připomínku, nicméně k tomu parkovišti bych měl jeden dotaz, to znamená, parkoviště se tam buduje, nebo co nevidět, bude vybudováno a to působí velké bolení hlavy občanům Sladova 2, Sladova 4 a tady bych chtěl slyšet odpověď, kdo bude moci parkovat na tomto nově vybudovaném parkovišti. Budou to pouze občané Sladová 2 a Sladová 4, jak tomu bylo doteďka, když to tak řekneme, protože tam je parkoviště. Zákaz vjezdu, kromě jiných vozidel, a nebo se uvažuje o tom, že tam bude prostě obecné parkování nebo parkování, já nevím, někoho, kdo si to zaplatí. To je největší bolest, kterou tady tyto občané těchto dvou domů mají. Děkuji. Já to chápu, já jsem to ani neregistroval, my jsme si byli zaměřeni na tím, aby ten dluh byl splněný, aby parkoviště bylo vybudované v té lokalitě nevzhledné. Pak jsem, až mě na to upozornil, tak jsem se na to podíval, že tam nějaká dopravní značka, nějaká historicky je, takže to nemůžu teď jako rozhodnout, určitě se o tom pobavíme, jak by to tam mělo být. V každém případě, protože ten pozemek není města, tak tam nebude žádný parkovací automat, ani se tam nebude vybírat parkovné. Ale je to dost jako závažná nebo připomínka, nad kterou se bude muset ještě zamyslet. Přihlásil se ještě pan zastupitel Šálek do diskuze. Děkuji za slovo. Vzhledem tomu, že stejně jako na pana Válku se obrátili na mě obyvatelé domu, paní předsedkyně a další lidé, i vzhledem tomu, že tam bydlí moje rodina a já jsem tam nějakou dobu taky bydlel, tak tu lokalitu velice dobře znám. A mám taky několik dotazů, anebo možná na začátek ještě řeknu, co se mi podařilo zjistit. To parkoviště, než se začalo budovat,
Tak byli za vámi paní předsedkyně a ještě jeden obyvatel toho domu, byli u vás na schůzce a vy jste jim řekl, že to parkoviště bude sloužit pro ně jako obyvatel Sladová 2 a 4. Dokonce vás informovali o tom, že ta značka tam je. Už v minulosti, kdy se to parkoviště mělo budovat společně s tím bytovým domem vedle Lidlu, asi 10 roků zpátky, tak byli proti obyvatelé, protože se jim to nelíbilo, i z důvodu toho, že to je samozřejmě jako zeleň, že tam můžeme se říkat, mluvit o tom, že nevzhledná zeleň, ale furt je to lepší zeleň, která má nějaký potenciál, než když to vybudeme parkoviště, z toho už potom nic neuděláme lepšího, už to bude jenom parkoviště. Tak byli proti z toho důvodu, že samozřejmě je to zatrubněný vodní tok, pod kterým teče voda. A v té době se zjistilo, že to zatrubnění nebylo zkolaudováno, i z toho důvodu, že samozřejmě to byl dočasný příjezd pro výstavbu pekárny Penam. Takže nějakým způsobem nedošlo vybudování. Mluvil jsem i s panem Smolíkem, ptal jsem se ho na tu historii. Ono se řešilo teď 2 roky zpátky, řešil v podstatě nějakým způsobem stavební povolení, které dostal teď v květnu. Je to na pozemku lesů ČR, pozemek je veden jako druh vodní plocha, na kterém je vybudováno parkoviště asi pro 25 míst. A já se chci zeptat, tady se furt mluví o nějakém dluhu vůči města. Od pana Smolíka mám informaci, že ten dluh, který tam kdysi byl vůči majiteli nebo investorovi toho bytového domu, tak ve výsledku není, protože město nějakým způsobem promárnilo lhůtu, do které mohlo v podstatě podat nebo požádat o ten nárok. Je tady teď nějaká žaloba. Takže se ptám, o jaký teda dluh vůči městu se jedná. Další věc by mě zajímalo, jakým způsobem, že tady se píše v tom materiálu, že po předání kolaudace stavby bude dojít k předání stavby parkoviště městu. A já, co jsem měl možnost zjistit na lesích ČR, oni mají sepsáno v podstatě s investorem, což je Tlak Smolík, mají sepsáno nájemní smlouvu lesy ČR, tak mě zajímalo, jakým způsobem bude předáno jako parkoviště městu, jestli je to ošetřeno nějak v nájemní smlouvě s lesy ČR, že Tlak Smolík to může potom předat nějak městu, ale ve výsledku, co bude předávat, protože pozemek zůstává pořád majitelem lesu ČR, dokonce je tam samozřejmě plomba Lichtensteinu, takže nejde ani s tím pozemkem nějakým způsobem nakládat nebo měnit majitele. A potom se chci zeptat, teda, když by došlo teda k předání toho parkoviště, tak předpokládám, že dojde k naplnění jak kdyby nějaké dohody a splnění toho v uvozovkách dluhu, který, co mám informaci, tak o žádný dluh se tady nejedná, tak jestli město odstoupí od toho soudního sporu. Děkuju. Dobrá, já jenom prvně zareaguju, něco si zapamatuju, když byla s jedním pánem z výboru, byla paní předsedkyně a já jsem jí řekl, to už si přesně nepamatuju, ale řekl jsem jí, ať to, co mají nějaké podněty a připomínky k tomu, ať mě to napíše do mailu, jo, že se s tím budeme zabývat. Do dneška se tak nestalo. Slíbili, že ano, byli spokojeni, když odcházeli, neposlali vůbec nic, takže ne, jo, zatím se neměl co jako řešit. Dneska jsem se s tím pánem z toho výboru, my jsme tam byli s panem vedoucí technických služeb, se podívat, co by se, jak, až se to dodělá, to parkoviště, co by se tam dalo udělat, jak to tam zkulturnit, protože tam ještě jsem se ptal z tepla jednatele, jak to tam oni mají, a nevím kam, kde chodí, nakonec mě řekl, že zepředu, že zadu snad je to jenom nějaký unikový východ, takže to tam nevyužívají, jsou tam nějaké kontejnery, ten režim se musí řešit, takže tam jsme se s tím pánem jako setkali. Co se týká nějakého právního nároku nebo není, nebo že jsme něco jako z prodlení, nebo že jsme to tady může odpovědět třeba náš právník. A ještě to třetí to bylo. Jo, a pak ještě je tady připravený, vidím tady, že má mikrofon v ruce pan vedoucí majetkového odboru, já si myslím, že ne pan Smolík, ale pronajaté to máme jako město od lesů, ten pozemek. Takže poprosím na doplnění, kdo chce, buď pan Vlašic, právník, nebo jak, to já přesně do detailu nevím, toto jsme mi řešili, že to se mělo před 10 lety vybudovat, to parkoviště. Tak ano, máte pravdu, pane starosto, to je trochu jiná informace, tu pronájem toho pozemku od lesu, to má město, na dobu dočasnosti stavby, to znamená 5 let. Tato dohoda byla udělána z toho důvodu, právě proto, že je to pod plombou vzhledem teda k nároku Lichtensteinu. Ano.
A co se týče té částky dluhu, jak jste mi hovořili, tak se jedná o částku smluvní pokuty, která byla dána na případě nevybudování toho závazku, to znamená vybudování toho parkoviště, jo? To znamená, že k tomu nedojde. Ano? Když tak dál bych případně, pan Vlašič, jestli k tomu ještě něco říct. Pokud ne, tak se přihlásil do diskuze pan Pospíšil. Já bych se chtěl zeptat na dvě věci. Já obecně proti tomu postupu nic nemám, ale chtěl jsem se zeptat na dvě věci, které mě hned trkly do očí, jenom co jsem si ten materiál přečetl. První z nich je teda to, že předkládající osoba je pan Matuška a stanoviska k materiálu poznámka nevyjádřil se. Osoba odpovědná za zpracovaný materiál je Blažek Čestmír. Stanovisko k materiálu nevyjádřil se. To je takový divný stav nějaký. A to znamená, to bych chtěl vědět, proč teda se nevyjádřili, když to tady překladáte. A druhá věc je, tak jak se tady píše, tak stavba se dokončuje a my prodáváme ty pozemky ještě před kolaudací. Kam pospícháme? Je to součást nějaké dohody? Proč nepočkáme na kolaudaci? Je to součást dohody, ale tam je přesně napsané, že se to prodá, až to bude řádně předané a zkolaudované. No a já se ptám na to, proč to schvalujeme teďka? Aby se to dokončilo, to parkoviště. Až se to zkolauduje, protože kolaudace nikdy není jistá, že? Já se ptám. Jasně. Pan vedoucí Blažek. Malé dopřesnění, panu zastupiteli. To nevyjádřil se u mě, zatím není nic divného, já jsem byl na dovolené, jsem tady dneska první den, tak to se omlouvám, ale samozřejmě za přípravu materiálu jsem byl, protože se připravoval v době, to jde akorát o to, jestli v době mé dovolené, jo, dostal do konciliáře a nebyl jsem tady. A co se týče toho, proč teď, tak je to z toho důvodu, že vlastně to bylo součástí určitých teda dohod, jo, s panem Smolíkem a vlastně, když se podíváte, tak ty záměry byly schváleny už, jo, vlastně před rokem, jo, takže my zase máme snahu, jak jsem říkal, to nebrzdit, jo, aby v okamžiku, teda, kdy můžeme věci narovnat, jsme byli připraveni, ano. Proto je tam ale ta podmínka, jo, kterou jsme vázáni, to znamená, že nebude to realizováno dřív, než, jo. Teď zase to nastane, předpokládám, v průběhu toho konce roku, jo, a to budou, tam nebude dostatek třeba prostoru na to, jo, aby jsme to řešili a dostáváme se zase až do února třeba, jo, a zase už jsme třeba březnu v dubnu při realizaci, ano. A ty vlastně dohody byly, že se budou obě dvě strany snažit toto zrealizovat do konce tohoto roku, ano, protože zase na druhou stranu je tady soudní jednání, ten spor, který byl odložen nebo odročen právě proto, že už ty věci jsou těsně, jo, před nápravou, aby město vlastně vědělo, to znamená pan právní oddělení vědělo, jak má dále postupovat. A jinak bychom zase prodlužovali tu nejistotu a zase by se, jo, museli to odročovat do soudu a složitě zdůvodňovat, takže právě proto, jo, nějakým způsobem, jo, se snažíme to zkrátit všechno. Ještě pan zastupitel Pospíšil, ještě chce něco říct? Ne. Takže pan místostarosta Matuška se přihlásil. Já jsem se přihlásil jenom s technickou, abych odpověděl na otázku, proč je nevyjádřil se. To je věc, která se v podstatě táhne už od minulého zastupitelstva, myslím minulého volebního období. Toto měl v podstatě v minulém volebním období v gesci pan starosta, ten tento proces dotahuje, takže my jsme se dohodli, že to je v jeho režii, protože asi jste už tady slyšeli dneska, že těch věcí je dost rozjednaných, takže jsme se takto dohodli, proto jsem já oficiálně předkladatel, nicméně tento materiál předkládá de facto pan starosta. Jo? Takže proto to vyjádření, které tam je, děkuji. Tak. Pan zastupitel Šálek ještě chce zareagovat. Já doplním, že mě trošičku mrzí,
že furt vnímáme jakoukoliv zeleň jako možnost vybudovat parkoviště. Samozřejmě se otevřeně mluví i o zelené ploše za bývalým městským úřadem, že by z toho mohlo být parkoviště, nebo teď v rámci té studie, kterou zpracoval pan Lekeš, od nádraží až po Zámecké náměstí, tak je tam dokonce navržené, by to mohlo být zastaveno nějakou budovou, ale vůbec se neřeší třeba alternativa, že by tam mohl být krásný parčík, který je ve výsledku v centru města. Ale územní plán v podstatě to dovoluje, je tam VP, veřejné prostranství, a můžete klidně z toho udělat z té zelené plochy klidně parkoviště. Stejně je to i tady, kde za pekárnou je to taky podle územního plánu VP, veřejné prostranství. A vzhledem k tomu, že jste říkal místním a prezentuje se to tak, jakože to je pro obyvatele, tak otázka, jestli nebylo možnost v podstatě ten úvozovkách dluh umořit tím, že se opraví to parkoviště, na které dlouhodobě upozorní, které je v takovém stavu, jakém je. Jo? Tam v podstatě není žádná dlažba, parkují tam, jsou tam samozřejmě větek terénní deprese, kde se drží voda, a je škoda, protože to je taky pozemek Lesů ČR, je tam pozemek města, je tam sice nějaký soukromník, ano, ale předpokládám, že se to mohlo zkusit řešit tímto způsobem bez ohledu na to, aby se zasahovalo třeba do zelené plochy. Znovu jenom zopakuju, že jsme se tam byli dneska byli podívat, jo, s panem vedoucím technických služeb, a někde tam je nějaký vysazený strom, tak jsme říkali, ano, tady potud by mohla být ta zeleň, a směrem k té budově, k té kotelně, tam by byly šikmé parkoviště, jsme se o tom bavili i pro ty, jo, i pro ty nájemníky nebo obyvatele toho bytového domu. To jako, říkám, my jsme řešili dlouhodobě, tak jak už to tady pan místostar říká, dlouhodobě jsme řešili nějaký dluh nebo nějaký závazek, ale to detailní využití, možná, že k tomu dojde, že tam bude část i toho vyčleněna, jo, pro ty obyvatele toho bytového domu. Se tomu nebráním, ale to je v podstatě jako nová věc. To jsem nějak jako asi od nich přeslechl, teď to vnímám, já jsem si to dokonce vyfotil, abych to věděl, byl jsem se tam podívat, takže řešit to určitě budu, nechci jako vůči těm lidem, jo, být nějaký jako, nebo kašlat na ně, to bych doslova jako nechtěl. To budem chtěl řešit. Paní zastupitelka Dědová ještě chce zareagovat. Já jsem nerozuměla zcela tomu, jak pan vedoucí řekl, že se konat nebude. Asi zřejmě myslel smluvní pokutu, protože říkal, že parkoviště bude vybudované, ale já si myslím, že smluvní pokuta musela být stanovena tak, že parkoviště musí být vybudováno do určitého termínu. A pokud v určitém termínu nebylo vybudováno, tak se uplatnil nárok na smluvní pokutu. A nelze říct, že se konat nebude, o tom by muselo rozhodnout zastupitelstvo jako prominutí pohledávky. Děkuji. Je to připomínka, podíváme se teda na to. Pan kolega přikivuje hlavou, tak se na to podíváme. Ještě pan zastupitel Válka. Jenom krátce, já nechci chytat úplně za slovo, ale z formulace i pro ty nájemníky bytového domu mně vychází, že to parkoviště je v současnosti počítáno pro, a já nevím pro koho, týká se to Eurokomplexu, týká se to, řekněme, pacientů, respektive jo, ti, kteří tam chodí na ošetření. Jo, tohle bychom si tady taky mohli říct. Prostě buď to parkoviště opravdu bude sloužit těm vlastníkům, kteří tam jsou, a pak ano, můžeme to nějakým způsobem zdokonalit, to zelenit a všechno, a je v lokalitě klid. Ale pokud použijeme formulaci i pro ty nájemníky nebo pro ty vlastníky, no tak to otevírá prostě vrátka, že najednou tam bude, když to řeknu úplně hloupě, byť třeba zadarmo, já to nespochybňuju, ale prostě parkování pro někoho jiného, čili my jim tam tu dopravu vlastně natlačíme pod ty okna zepředu, ty už tam mají, a zezadu jim ji teďka přitlačíme. Pokud tam měli svoje auta, dobrý, tak s tím oni se nějak prostě stotožní, no ale oni se nemůžou stotožnit s tím, že tam hrozí prostě to, že tam prostě přijedou jiná vozidla. Jo? A tohle je ta podstata toho mého dotazu, byť se netýká přímo tady této záležitosti, co projednáváme. Takže na toto bych chtěl slyšet odpověď, jestli nějaká je. Děkuju. No teď momentálně už jsem říkal, že není, že to vnímáme, že to bude muset asi řešit. A nechci nechat, to není můj styl práce, abych nechal nějaké lidi na holičkách, to asi ne. Tam dotyčka jsme to, říkám, řešili jsme to, aby se to srovnalo, aby to tam bylo vybudované, teď řešíme ještě nějakou zeleň, budeme řešit i tady toto. Jo? Ještě někdo, prosím vás, k
tomuto bodu? Pokud ne, tak prosím vás, nechám hlasovat o tomto materiálu. Takže 19 zastupitelů pro, 4 se zdrželi, materiál byl schválen. Děkuji. Tím jsme vyčerpali řádný program jednání a otevírám bod dotazy a připomínky zastupitelů. Takže pan zastupitel Válka se první přihlásil. Takže já děkuju, pane starosto, za slovo. Tak, jak jsem avizoval na pátečním obědě, budu mít 3 takové dotazy. První dotaz se týká mého oblíbeného mesohu. Když v době, kdy vlastně se tady tato záležitost zaváděla, tak jsem upozorňoval, že bude diskriminační, že s tím bude problém. Nicméně je potřeba počkat a podívat se na to, jaká jsou fakta, až něco nastane. Takže dal jsem si po roce, začínali jsme od 1.7.2019, tak jsem si dal zase po konci pololetí letošního roku tu práci a snažil jsem se získat nějaká validní data. Z toho začátku bylo zcela jednoznačné, že tady tento systém nám má zajistit pokles množství směsného komunálního odpadu. Několikrát jsem se tady ujišťoval, vždycky mě bylo potvrzeno, ano, to je prostě cíl, ke kterému kráčíme, a abychom měli poplatky za skládkování co nejnižší. Když jsem se na to podíval, a tímto děkuji technickým službám, protože mě ty data pozháněly, tak jsem zjistil, že za pololetí roku 2019 jsme vyprodukovali 2000 tun směsného komunálního odpadu a po zavedení mesohu za pololetí roku 2020 jsme vyprodukovali 2132 tun směsného komunálního odpadu, takže je tam nějaké plus minus, ale řekněme si, že to je stejné. Jo? Nebudu se chytat za kilo nebo za tunu. Ale jak je to možné? Přitom tento systém nás do pololetí letošního roku za ten rok stál 2 355 000 korun, to mě taky zjistili kolegové z technických služeb. A ještě před náma je vlastně ta záležitost, že těm občanům, kteří dostali nějaké ekobody, tak bylo slibováno, že na základě toho dostanou jakousi slevu v příštím roce na poplatci za odpadky. No a to budou další peníze, které tam budeme muset dodat, respektive to bude výpadek příjmu tady z tohoto poplatku pro rozpočet. Takže moje otázka tady k tomuto bodu, ta bude asi na pana místostarostu Matušku, jestli jsou mu tady tyto údaje známy. Já vím, že tam máme potom nějaký workshop a podobně, ale to na těchto údajích nic nezmění. A jestli je mu taky známo to, že díky tomuto skvělému systému my vlastně věci platíme dvakrát. Jednou nám ten směsný ten tříděný odpad z těch veřejných nádob odváží AVE, to znamená, lidi to tam nějakým způsobem nosí, a podruhé řešíme odvoz vlastně v těch igelitových pytlích, které jsou u rodinných domů, tam je to prostě nejčastější, no a to už si musíme zaplatit, takže my jednu věc platíme dvakrát, což teda taky je mi teda jako záhadou, proč to tímhle způsobem děláme. Co se týče těch poskytovatelů, tady toho tabulkového kalkulátoru, když to takto zjednoduším, a toho rozdělování, tak chápu, že pan Staňka nás nějakým způsobem doběhl, takže teďka to platíme dvakrát. Teďka platíme jak Staňkovi, tak platíme tomu nástupnickému subjektu. Jo? Takže tomu s tím asi nic nenaděláme, ale tohle jsou tvrdá data a do celého systému se zapojilo nějakých 6991 osob, pololetí, bavím se zase o pololetí. A to je 28%, to není vůbec mnoho. A ta většina pořád zůstává v bytových domech
A tam prostě tohle takovýmhle způsobem řešit vůbec nejde. Takže proto se ptám, jestli je vám to, pane místostarosto, známo a co s tím budeme dělat. Jako můj návrh pro zastupitele je jednoznačný. Zastavme to, dokud je čas, protože to nás zežere. Děkuju. Takže... Aha. Ano, toto je první, takže pan místostarosta bude reagovat. Já asi ve stručnosti, já nevím, já myslím si, že pozvánku na workshop jste všichni dostali, tam se o tom samozřejmě budeme bavit. Já na začátek obecně říkám ano, má ten systém rezervy, pojďme se bavit o tom, kde ty rezervy má. Nicméně, paní Kalamanová, jste v pořádku? Tam to skočilo. Já jsem se, chtěl jsem říct, že to rezervy má, pojďme se bavit o tom, kde ty rezervy jsou. Náklady, nebo já teď ty čísla z hlavy úplně přesně nevím, ale předpokládám, že je máte od technických služeb, takže budou asi správně. Měl bych tam připomínky k tomu, kdy to začalo. Začalo to v listopadu, ale smlouva byla uzavřena v létě, protože byla nějaká přípravná fáze, ano, už jsme nějaké prostředky vynaložili. Jsou v tom zahrnuté jednorázové náklady, které je potřeba podle mě, to je na nějakou detailnější asi ekonomickou analýzu. Nicméně ano, vnímáme to i tak, anebo já to vnímám i tak, že možná ten systém je zbytečně složitý a pojďme ho zjednodušit. Nicméně asi všichni jste zaznamenali, že ve sněmovně proběhlo jednání o novém odpadovém zákoně a v podstatě ta separace bude do budoucna nutná, skládkování se bude postupně zdražovat a my prostě musíme nějakým způsobem pracovat. Náklady s tím budou, samozřejmě dobře víte, když jste byl ve vedení města, že ta, abyste mohl nabídnout nějakou alternativu, taky musíte nejdřív, řeknu, postavit a proti nějakému systému, který funguje doteď, tak aby prostě nemůžeme vytvořit občanům města nějaké vákuum. My jsme šli do toho s tím, a možná, teď říkám možná, že to byla chyba, ale zase se o tom bavme, že jsme nešli nějakým direktivním stylem, z toho vychází to číslo té zapojenosti těch 7000 lidí zhruba, kterých tam dneska teďka je. Samozřejmě pokud by se to nakázalo, dalo do vyhlášky, tak je tam těch lidí mnohem víc. To jako, o tom já nepochybuju. Jo? Je to systém, který funguje v obcích, je to systém, který, když se zavede a dělá pořádně, tak si myslím, že úspěšný je a z toho zákona, co vyplývá, já si myslím, že to úplně není teď na tu diskuzi na tom zastupitelstvu, obzvlášť teda tady s tímto na obličeji, ale myslím si, že já jsem ochotný bavit se určitě, nebo když mluvím za sebe, tak se bavme o tom, jak změníme systém odpadového hospodářství ve městě obecně. Jo? Neříkám, že je všechno dobře, určitě ne, já jsem ochotný si připustit, že se nějaké chyby staly a pojďme si říct, jak je napravíme. V tomto kontextu, jestli můžu, využiju to, že pan Šálek posílal nějaký mail tady hromadný k tomuto. Já jako samozřejmě, my máme tu odpovědnost toho vedení toho města, ale já bych byl zároveň rád a uvítal bych, jedna věc je samozřejmě nějaká kritika nebo kritická analýza, já to vítám, protože do zrcadla se podívat umím, ale myslím si, že byste mohli přijít i s vlastním návrhem, jak teda toto řešit, protože ta odpadová legislativa je neúprosná, tomu se prostě nevyhneme a to je ta situace, kdy nám někdo nakáže to, jak se to má dělat. V Břeclavi se nás to dotkne podle mě ještě dvakrát, protože my vozíme, nebo my ne, ale od svozovka vozí vlastně odpad do spalovny, které se teoreticky navýšení skládkovného netýká, ale víme, jak funguje trh z odpady. Jo? Okamžitě vznikne kartelová dohoda v uvozovkách a zdražovat se bude i spalovna, takže my musíme s tím něco dělat, musíme se bavit jak o separaci toho plastu, papíru, který teďka funguje, musíme se bavit o separaci bioodpadu. Nutně, jo. Takže to jsou nějaké věci, můžeme se bavit o kovech, jo? To se v rámci toho pilotního projektu hodně osvědčilo, si myslím, lidi to hodně využívají, takže to rozšiřme. Já říkám, zrušme malé popelnice ve městě, zrušme 240, které, když foukne větr, tak se to sbírá po celém městě, je z toho akorát bordel, teda pardon za to slovo. Jo? To jsou takové neduhy, které se dají odstranit, a já říkám, že se dají odstranit tím, že lidi prostě si vyčlení v té garáži to místo na ten pytel. Nepředpokládám, že by to dublování těch systémů mělo fungovat dlouhodobě. Jestli jsem odpověděl na to, co jste všechno řekl. Já si to tak píšu, ale... Druhý dotaz, pan zastupitel. Jestli mohu, tak já bych toto využil i na to, abych odpověděl. Správně jste to řekl a já jsem to velmi správně napsal v poslední radnici, kde
co se týče biologicky rozložitelného komunálního odpadu, tam je jednoznačně, to je ta správná cesta. Ale tuto cestu už jsme měli prostě vyznačenou dávno, že my máme plán odpadového hospodářství a tam vlastně, my jsme si akorát tím, když jsme vlastně rozebírali, já nevím, v tom dubnu nebo v květnu ten odpad, akorát jsme potvrdili to, že ten plán odpadového hospodářství je postavený naprosto přesně a hovoří o tom, kde to je. Ale to už jsem teďka nechtěl, čili jenom jsem na to chtěl zareagovat a já bych teda pokračoval tím svým druhým dotazem, který teďka směřuju na pana starostu, protože byl jsem dotázán a nějak se mě to moc nezdálo, nicméně ten dotaz položím. Co je pravdy na tom, že bylo zahájeno nějaké jednání ohledně prodeje pozemků na ulici Hájova určených pro zástavbu DPS-kou? Je to pravda, nebo není to pravda? Stačí mě pouze na toto odpověď ano nebo ne. Pokud je to samozřejmě rozšířenější, zajímalo by mě to. Já to jenom uvedu, se k tomu ještě se hlásí pan místostarosta. Proběhly dvě jednání, ty myslíš ten na té Hájově pod tím domem? Tam, kde měla být ta DPS, kterou jsme řekli, že nebudeme dělat, protože je drahá, no. A najednou se já dozvídám, že protože je zájem to prodat, takže já nevím, já se ptám. Byly tam, ano, dvě jednání s firmou ohledně celé té lokality, ale je to ve stádiu v tom, že oni přišli, tam je nějaká zastavovací studie, jo, a s tím, co oni přišli, to vůbec jako nesedělo, ano, chtěli tam jako rodinnou výstavbu. My toto, tak jak chodíme kolem Františka Kňorka, cítíme, že bytové domy se třeba staví v Břeclavě a individuální výstavbu nejsou plochy. Je s tím veliký problém a odchází nám mladí občani do okolí. Takže byly nějaké dvě jednání, tam jsme se domluvili, oni zatím na to nereagovali, nebo to, co jim územní plán, potom na toho jednání se paní Raclavská zúčastnila, řekla jim, co, jak mají postupovat. Pokud chtějí, oni by chtěli za vlastní náklady zpracovat nový, jo, zastavovací studii v té lokalitě. Takže to je, ale to, co jim napsala, ty body, co musí splnit, zatím je nesplnili. Já se táží, jestli se to týkalo těch pozemků, na které měla stát DPS Hájova. Tak to nevím přesně. Jo? To nevím přesně, to se cíkalo. Jako bavili jsme se o tom, že tam vzadu zatím a podobně. Ne, vzadu zatím. A i kolem té silnice tam jsou nějaké. Takže týká církevní, se to těch pozemků. Ano, i církevní pozemky. Výborně, oni říkali, že už jednají, že to mají z církví nějak domluvené, takže. Můžu? Já jsem, vrátím se ještě v rychlosti k odpadům, jo. My postupujeme podle tohoto dokumentu. Ten dokument vznikl v roce 2017, asi jste ho nechal dělat vy, předpokládám. Mám tady založené, nechal bych to kolovat, ale asi si to nechejme na ten listopad. Jmenuje se to optimalizace hospodaření s komunálními odpady, včetně jejich obalové složky. A to, o čem se bavíme, je součástí návrhu v této koncepci zpracované. Zpracoval to jako kom, dobře. Můžu mít pochybnosti o tom zhotoviteli, myslím si, že to je dobrá analýza, my z ní vycházíme. Je z roku 2017, jo? Takže nevím, vy jste takový dokument nechal zpracovat, teď jsem říkáte, mluvil, ty kroky, které... Já jsem mluvil o plánu odpadového hospodářství. A já mluvím je to, o tom. Je to on, jo? No, je to plán odpadového hospodářství. To je optimalizace hospodářství. Ne. Odpady. Plán odpadového hospodářství je prostě závazný dokument, který my máme. Toto je z roku 2017. Jo, takže to tam možná bylo, ale to jsme možná dostali jako nějaký bonus. To bylo v kanceláři. Jo, to jsme dostali jako bonus k něčemu. Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Prodej pozemků Hájova. Ne, o prodeji se nejedná. Nicméně, to, co popisuje pan starosta, v tom území je předepsaná územní studie. To jo. A přišli ti developeři jsou někde z Prahy, jo, je to, nevím, je to trošku na dlouhé lokte, s tím, že chtějí předělat studii, na místo bytových domů by chtěli rodinné domy a to území do toho svého návrhu, to není ani studie, to je nějaký jako návrh, jo, tak to zapracovali. A já jsem řekl, že to do toho zapracovávat nemají, že to je pozemek města. Nakreslili tam samozřejmě komunikace. Jo? Děkuju. Takže to je možná to, na co narážíte a to, co se k vám dostalo. O prodeji se nejedná v tuto chvíli. A jestli můžu, tak já budu pokračovat tou třetí věcí a to bych měl zase na vás, pane místostarosto. Týká se to dětské skupiny Národních hrdinů 43. Já když si jednou za čas prostě projíždím všechny faktury, které máme
tam vyvěšené na stránkách, tak mě tady tato akce zaujala. Čili já bych se chtěl zeptat, co to všechno obnášelo na to, že to stálo teda 1 263 000. To bylo samozřejmě dost. Pak mám ještě jeden dotaz, protože jsem se díval, kdy provozovatelka tady tohoto získala licenci, nebo jak se to nazývá, na Ministerstvu práce a sociálních věcí. A tam mě zaujala zase jedna věc, protože tam se musí dokladovat různé materiály, čili kromě toho je tam i materiál od krajské hygienické stanice. A našel jsem si, že je uzavřena nájemní smlouva na nějakou část vlastně tady této nemovitosti. A tady najednou čtu, že samozřejmě se tam operuje s tím, že je k tomu teda i hrací plocha pro děti ve dvorní části cca 111 metrů čtverečních a na to jsem žádnou smlouvu nenašel. Tak proto se ptám, kde se nachází tato smlouva a ten postup, který vlastně je tady vůči tady této provozovatelce uplatněn, jestli uplatňujeme standardně u ostatních nájemníků, nebo je to nějaká, bych řekl, vize města, že takovýmhle způsobem bychom mohli pokračovat. A opravdu by mě ještě zajímalo, kolik dětí je tam mezi druhým a třetím rokem, jestli to víme, nebo tuto informaci. Děkuji. Dobře, tak já si hned odpovím. Tak uplatňujeme, jaký uplatňujeme přístup? Je to městská nemovitost. Městská nemovitost, já nevím, jestli to znáte, je to na Národní hrdinu naproti Rácia. Byla to podle mě před tou rekonstrukcí městská nemovitost, která byla v poměrně odstrašujícím stavu. Vy moc dobře víte, že jsme v podstatě odpískali projekt komunitního centra, který jste tam navrhoval, které mělo stát dalších 100 milionů korun nebo kolik. Bohužel na to nemáme peníze, já proti komunitním centrum v principu nic nemám, nemůžeme si to teď dovolit, jo? To je jednoduchá věc. No a bavili jsme se o tom, jakým způsobem tuto budovu využijeme. Tak máme tady spoustu různých neziskových organizací v oblasti sociálních služeb, které užívají spoustu městských prostor. Ten přístup v podstatě respektujeme, ten, který jste zavedl, to znamená, udělí se jim nějaká dotace na nájem. V tomto případě to teda neplatí, v tomto případě oni platí komerční nájem, je tam myslím 20 tisíc, možná mě pan Blažek doplní, ale je tam tuším nájemné 20 tisíc měsíčně zhruba, což samozřejmě za tu plochu můžeme se bavit, jestli je to hodně nebo moc, můžeme se bavit o tom, k jakému účelu to slouží, u těch sociálních věcí to tak někdy bývá. Já jsem rád, že náklady jsme předpokládali nižší, musím říct, že ty náklady vyrostly díky nutnosti instalace vzduchotechniky. Původně jsme s tím to jako nepočítali, protože hygiena si vymýšlela na místě, asi to znáte. Tak celý vlastně ten levý trakt, když vstupujete do toho objektu, je zrekonstruovaný. Byli jsme tam, paní zastupitelka tam byla taky, myslím si, že to udělané velmi pěkně, velmi jednoduše a účelně, nejsou tam žádné krajky ani žádné kliky ze zlata. A v principu ano, provozovatelka řekla, že chce si toto pronajmout, nikdo jiný se do pronájmu nepřihlásil, takže se to pronajalo této provozovatelce na dobu tuším určitou, po dobu trvání projektu evropského, kdy ona získala peníze na to, na tu dětskou skupinu, nebo co to budou jesle teďka asi pravděpodobně podle posledního rozhodnutí MPSV. A směřuje to k tomu, ta provozovatelka teď myslím, že chce v podstatě brát děti primárně na základě nějakého sociálního stavu jejich rodičů. Chce umožnit ženským, aby šli do práce a hlídat jim děti, když to řeknu úplně jednoduše. Podle toho je nastavené i to školkovné v uvozovkách, nebo školné, které je nižší, než třeba když se podíváte v jiných zařízeních tohoto typu ve městě, někde se končíme někdy na 6 tisících, tady jsme se bavili o 15 až 2 tisících korun. Prosím? Co je 3,5? U ní, jo? U ní, jako. To já teď neumím říct, já nemám děti. Takže bych to možná řekl, ale nevím.
A je to taková věc, našli jsme využití pro městský dům, tečou nám z toho nějaké peníze na pronájmu, neříkám, že se to zaplatí celé v průběhu toho projektu, ale většina se toho zaplatí z té investice a máme opravený dům. Já si nemyslím, že je to něco, co by se mělo kritizovat, spíš naopak, myslím si, že ona velmi proaktivně a spoustou dobrovolnické práce těch rodičů udělala ještě spoustu věcí nad rámec toho, co by jako nájemce třeba musela. Jo? Co se týče toho dvora, já nevím, odkud to máte, to jestli to máte z MPSV, já si myslím, že dvůr pronajatý není v tuto chvíli. Pane Blažku, říkám to dobře? Dvůr pronajatý není, takže jestli je to v nějaké žádosti, tak je možné, že to tam napsala s nějakým cílem, nevím, ale dvůr pronajatý v tuto chvíli nemá, dvůr je v takovém stavu, že ani by asi k těm jeslím sloužit nemohl, myslím si, že by to hygiena úplně asi nedovolila. Tak jestli to takhle stačí vám k tomu? Ale ano, už je to čtvrtá, ale určitě. Jo. Takže já jenom k tomuto ještě jednu drobnou věc, protože mě zaujalo, jasně, my víme, že ta budova není staticky dobrá, to tady ten podstůrek byl, my tam dáme protizvuková okna, prostě dáme tam všechno možné do nestaticky dobré budovy, ale to jsem teďka nechtěl. Co se týče, jak jste se dotázal, nebo jak jsem k tomu došel, nebo ne, toto jsou veřejné zdroje, to není žádné moje tajné pátrání a na základě tohoto hygiena vydala kladné stanovisko. Proto se ptám, jo, protože když je to tady uvedené, asi těžko byste uplatnil někde, když řeknete, já nemám kam děcka vypustit. Víme, jak to bylo u městských zařízení, takže by to nefungovalo. A tohle je taky dost podstatná věc, když se to někde uvádí, tak by to mělo být, samozřejmě musela dokládat i nájemní smlouvu s městem, takže proto jsem se chtěl zeptat, jestli tu nájemní smlouvu máme uzavřenou. To, že to je celé postavené na dotacích a že jsem řekl, že tento projekt, když se udrží, tak to bude zázrak ekonomický. No, je mně úplně jasné, jo? Takže tím mě to stačilo a děkuji. Jo. Jo, já bych ještě teda ve stručnosti, pardon, to školné je 1500 korun měsíčně, nevím, co jste slyšel, jo? Teď mě to kolegové tady našli. Já neznám samozřejmě každou nájemní smlouvu ve městě, můžeme to dohledat a říct si, jak to je, pokud samozřejmě to užívají a není to pod nájemní smlouvou, tak to tak být nemůže, jo, to je... Tam se bavíme o tom, že tam vznikne nějaký sdílený prostor, chtěli bychom dokončit ten dvorní trakt nějakým způsobem, nějakou jednoduchou rekonstrukci, aby to bylo využitelné. Hlásí se nám poměrně značné množství organizací, které by to tam chtěli sdílet, takže budeme muset vybrat asi tu nejvhodnější. To je otázka na další roky. Jo? Takže tak jenom k tomu školnému, hlavně jsem chtěl, děkuji. Dobrá, děkuji. Dále se přihlásila s dotazem paní Kelemenová. Děkuji. Já bych jenom na začátek, to není můj bod, ale chtěla bych dodat, že ta školka, kde jsme se byli jen teda podívat, že mám pocit, že to je školkovné 1500, ale že je to bez stravy, takže ona to potom vlastně, když se to nějak spočítá, to dělá víc. Je to spíš porovnávat s komerčníma tady těma zařízeníma, nedá se to vlastně porovnávat s klasicky státní školkou, nebo jakou to tohle. Takže to bylo jenom jako dodatek, protože jsme tam byli spolu, takže jsem to viděla. Já tentokrát nebudu mít mesoch, pan Válka mě plně zastoupil, že zopakoval vlastně to, co jsem já měla na minulém zastupitelstvu, ale za mě to ještě teprve byl 1 300 000, teď už je to 2 300 000, takže trošku jdeme nahoru, ale o tom nechci mluvit. Moje oblíbené téma, vysílání BV1, nebo jak se jmenuje ten náš print screen, nebo co to je, chtěla jsem se zeptat, zda už máme spočítáno, když jsme minule tady prosazovali, že jeden to dělá za 25 tisíc ročně a druhý za 480, jestli už jsme spočítali, kolik nás to stojí dnes, měsíčně, jestli máme nějaký přehled, protože co jsem tak dávala dohromady, tak to určitě není 25 tisíc ročně, takže by mě tady tenhle první bod zajímal, kolik se to spolu s licencí a s vysíláním těchto textů, protože jsme asi jediná obec v okolí, která nemá, jak se říká, nějaké video reportáže, už i
Josefov, který má asi 500 obyvatel, má pravidelné reportáže, my ne. Takže, ale jsme jenom okresní město. Takže bych se chtěla zeptat, na kolik jsme to vyšplhali teď, ať máme trošku přehled, jak jsme se, jak se říká, z těch 25 tisíc ročně posunuli. To by byla první, počkám až s těma dalšíma na další to. No tak ty čísla se nezměnily, to natáčení tady stojí nějakých do 5 tisíc korun, no já nevím, to možná ví pan tajemník, kolik je to přesně. Televize probíhá, je ve vývoji. A je ve vývoji takovým, že se do toho projektu zapojuje městská knihovna, která je na to už vlastně de facto plně vybavena. A chystáme takový projekt toho, že bychom to realizovali své pomoci. Náklady v tuto chvíli neumím vyčíslit, ani je v hlavě nemám, ale můžu vám slíbit, že třeba do příštího zastupitelstva nebo klidně i dřív vám je rád předám, ale opravdu bych teď vařil z vody, čísla nevím. Takže natáčení zastupitelstva, u toho se cena pořád nemění, ta zůstává. Jasné, já jsem myslela jako komplet, jak to je, protože vlastně myslím si s těma licencema a s tím vysíláním té televize a se vším všudy, jak jsme se pohli, protože když jsem to počítala dohromady, tak... Já, paní Kalamová, já myslím, že to můžeme spočítat, pošlám to klidně vám všem. Licence jednorázový poplatek stála 20 000 korun, to vím. Dobře, děkuju. Takže to je první věc. Druhá věc, já jsem se narychlo chtěla zeptat, Stará Břeclav, kulturák, důchodci. Protože minule, když jsem vás oslovila, tak jste zrovna měl před tím jednáním, takže jak to dopadlo, protože přece jenom my starobřeclaváci dostáváme od starších občanů do těla, takže sám to víte, takže jak jsme teď daleko tady s tímhle? Jak říkám, dostáváme, no, všichni, myslím, ale jsme tak daleko, dohodli jsme se na nějaké variantě úplně minimalistické, která bude fungovat do konce roku. S paní Teturovou v podstatě jsme vyřešili nějakou skříň, kde si budou moct uzamknout svoje věci. Teď nevím úplně přesně datum, ale svolal jsem jednání všech uživatelů kulturních domů ve městě a máme jako ambici s panem Blažkem, nebo respektive s celým majetkovým odborem, vyřešit to jako celek. Není to úplně jednoduché, protože nějak je to ve staré, nějak je to v poštorné, nějak je to v charvatské, ale chtěli bychom ty, když to úplně řeknu jednoduše, ty kulturáky jsou obrovské, jsou tam nějaké provozní celky, chtěli bychom, aby jasně se řeklo, kdo jaký provozní celek užívá, v jakém režimu. Motivací pro to jsou částečně i důchodci ve staré, protože tam je to takové trošku na nože. Obě strany jsou, nemluví moc pěkně o té druhé, ale myslím si, že od nového roku to bude vyřešené tak ke spokojenosti všech. Dobře, děkuju. A poslední taková, jako, co jsem dostala, jak se říká, prosbu, abych se zeptala. Pan starosta tady tak hezky řekl, že nemáme kde stavět a že nám mladí odchází. Proč na pozemcích v oblasti Pastvisko, které jsou cizí, nebo jsou v soukromém vlastnictví, má město tendenci dělat nějaké studie a víceméně zabraňovat tomu, že se tam už dávno mohlo stavět? Proč se tam tvoří studie a kreslí se něco, když to jsou cizí pozemky a ti vlastníci těch cizích pozemků by tam rádi stavěli a město jim teď chce, jak se říká, kreslit, jak to má být. Určitě tak to určitě není. S vlastníky těch, bavíme se o té části za těma Borovicema na Pastvisku, tak s nima proběhlo už asi, já nevím, 7 jednání. A určitě to není tak, že bychom dělali studii, která by měla znemožňovat výstavbu, je to právě naopak. Ambicí města, když to tak řeknu, tak je zafixovat hřiště Pastvisko, ke kterému já můžu říct osobně, mám velmi jako srdeční vztah. Myslím, že nejsem jediný tady. Tak ho zafixovat, provést tam nějaké základní úpravy, teď by se tam měla instalovat konečně ta slibovaná kamera na domov seniorů a tak dál. A chtěli bychom to rozšířit o nějaké hrací plochy, dát tomu prostě nějaký trošičku moderní háv. A v části, to je ta část toho hřiště, o čem jsem teď mluvil, a pak je tam samozřejmě část, která je určená pro bydlení. A v té části pro bydlení je několik malých vlastníků, jeden střední vlastník a jeden velký vlastník. Jména si nemusím říkat, zhruba tak nějak víme.
Je to teďka v té fázi, že my jsme se snažili studii a projednávali jsme několikrát s těmi lidma, a to zdůrazňuju. Všichni k tomu mohli říct své. Je pravda, že někteří menší prostě hold nemají tu pozici, jak mají ti větší. A ta studie se teďka dopracovává, nevím teď, kdy bude přesně, to vám můžu taky zjistit, je to, myslím si, v týdnech, jo? Že by měla být hotová. A rozhodně to není tak, že by neumožňovala někomu stavět, právě naopak. Ta studie umožňuje všem, aby jejich pozemky byly dostupné z komunikace a mohli je využít jako stavební pozemky. Jednoduše řečeno. Je to v územním plánu, oni jsou majitelé, já bych si možná představoval jiné využití, ale taková je realita. Jo? Pravda je, že jsme se s tím největším vlastníkem úplně nedohodli na té formě. Lidově, když to řeknu, tak nám do toho hodil na tom projednávání dost jako značně vidle, svižně. Jo? A to znamená asi nějaké zdržení, protože samozřejmě ten největší hraje největší roli v tom. Je tam nějaký záměr povolený, myslím si, že v momentě, kdy se studie dopracuje, tak ten záměr se může realizovat. Jako toto chápu, ale když mám prostě já pozemek, tak udělám nějaký projekt, si nakreslím si, ten dám ke schválení a vlastně pokud splním všechny veškeré prostě podmínky, tak se prostě staví. Chápu, že někdo řekne, nechce tam vysoké činžáky, že město si dá podmínku, že tam prostě musí být to nebo to, ale že nechápu, proč se kreslí studie na pozemcích cizích lidí, jako soukromníků, proč já tvořím studii, jo, maluju, já tady někde dokonce ty obrázky mám, že jsou tam namalované domky, je tam prostě udělaná nějaká studie a úplně není podle představ těch majitelů. A nemluvím o těch malinkých majitelích, mluvím o těch větších. Já vím, o kterém mluvím. A víceméně dva největší majitelé víceméně čekají na to, že vlastně jejich hlavní problém není komunikace mezi nima dvoma, ale s městem, že prostě město tvoří studii a oni by chtěli stavět a lidi by chtěli bydlet a nemůžou, protože pořád děláme studie. Jako. No tak tomuto se říká územní studie, to je jako část územního plánování, to jako zase je dobré si ty pojmy upřesnit a děláme to proto, aby to území je lukrativní, jako je to historicky nedostavený blok, který je mezi ulicema Zahradní a Šimkova, tak to je v podstatě území určené k tomu stejnému. A jako řešíme to z toho důvodu, aby nám tam nevyrostly nějaké zahrádkářské domky nebo něco takového, nějaká obludnost. Já prostě ty naše požadavky jsou jednoduché. Kdo postaví komunikaci, jak to bude vypadat, kde budou chodníky, jestli se tam bude svítit a kde se bude parkovat. To je všechno. Nevymýšlíme žádné podlinky. Oni nebyli schopni, oni vám nepředložili projekty, které oni mají. Ale ano, jestli se bavíme o panu investorovi středním, tak ano, předložil, tam nejsme v žádném konfliktu, kreslíme to převážně na pozemcích města, to není, a tam jsou samozřejmě nějaké historické věci, já to tady řeknu klidně úplně otevřeně, panu Fabičovicovi se prodala část pasviska dřív, za podle mě velmi nestandardních podmínek, to taky můžu říct tady, a teď řešíme v té smlouvě nějaký závazek vybudovat veřejné prostranství a řekne se, že tam ten závazek není. No tak jako se na mě nezlobte, ale já prostě, jak s tím mám naložit? Jako? Dobře, takže tím pádem, dokud vy nevyřešíte problém s těma největšíma, tak ti ostatní ne. Jsou zablokovaní. Ne, ta varianta připouští to, že ta jedna strana může teoreticky stavět i v nezávislosti na té druhé. Ale nejlíp bude si to říct až nad tou dopracovanou studií. Opravdu myslím si, že do příštího zastupitelstva bude hotová. Dobře, děkuji. To je všechno, paní Kalemenová. Dobrý, pan zastupitel Šálek. Vážení, děkuji zase za slovo. Já se pokusím být rychlý, protože se dívám, že už je skoro půl devátý, jsme tady 3,5 hodiny. Já bych měl 3 věci. První věc, já mám trošku pocit, když to tady poslouchám i předešel zastupitelstva, že jsme trošku takový otloukánci, co se týká, když nakupujeme pozemky nebo prodáváme nějaké svoje nemovitosti, že vždycky jsme v té pozici, že kdyby nejsme schopni v podstatě si prosadit adekvátní cenu, která odpovídá kdyby tržní ceně. Konkrétně tady k tomuto případu, který jsme dneska projednávali u knihovny v Poštorné. Ten záměr toho investora, který tam se vybudovat bydlení a musí mít podmínku, že tam musí mít parkoviště. Uvědomme si, já nevím, jestli jste si při těch jednáních uvědomili, že on nemá jinačí možnost v podstatě, jak na to parkoviště vjet. On z té třídy 1. máje, tam nemá šanci vjet z té hlavní silnice. A jediná možnost, kterou má, a my jsme ustoupili, že jsme mu dali kus zahrady mateřské školky. A otázka.
jestli opravdu bylo nutné mu dávat kus zase pozemku na rovnici. Jestli tady tohleto někdo v podstatě si uvědomil, že on, pokud by se mu nevyšli mi vstříc, tak on by v podstatě ten záměr svůj nezrealizoval, protože by se nedostal na to parkoviště, které si koupil ty pozemky vedle. Tenom tady tohleto. Druhá věc, územní plán, změna číslo 1 územního plánu. Teď se řeší pod zámkem výstavba zase na přímo pod Penimarketem směrem k zámku, se řeší výstavba zase nějaké obchodní zóny, mají tam být nějaké dvě obchodní budovy, asi 700 a 800 metrů čtvereční, zastavené plochy, nějaké parkoviště. Územní plán tady tohleto dovoluje. Město samozřejmě má snahu nějakým způsobem ten záměr zhatit nebo nějakým způsobem upravit. Měla podmínku vypracovat nějakou studii nebo sčítání dopravy, jakým způsobem se zatíží ta křižovatka, ale i podle té studie to vychází velice dobře, spočítalo to nebo zpracovalo tu studii firma Eltodo, která je velice renomová, která nám tady dělala semafory. A já chci požádat, a to bude to potom prosba na pana starosta, já vám k tomu pošlu podklady, že by se udělalo nějaké jednání buď v širším plénu nebo nějakém užším plénu lidí, protože já vidím problém trošičku v té změně číslo 1, tam je zase plocha bývalého areálu VHS, nebo aktuálně vodohospodářské služby, areál mezi benzínkama ve Staré Břeclavi, po pravé straně, když vyjíždíte ještě před Kurháčem, tak je to v současnosti výrobní areál. A oni mají požádáno, že to chtějí převést na CAčko, to znamená komerční plochu bez omezení zastaviny budovami obchodního prodeje. Je to plocha asi 1,5 hektaru. Já si nedokážu představit za dané situace, když v podstatě řešíme dopravu, jenom uzavřeme nějakou ulici, nevíme, jak to bude s obchvatem, jakým způsobem se samozřejmě ta doprava zlepší, nezlepší. Zároveň územním plánem už tady máme další plochy, které jsou určené k zástavbě. V podstatě ta barvička v tom územním plánu se změnila. Jsou to třeba zámecké louky, kde může vyrůst zase to stejné, co pod zámkem. Může tam být zase taky nějaká obchodní zóna. Máme lokalitu bývalé tranzy, která patří panu Fabičovicovi. Otázka, co tam bude do budoucna. To jsou záměry, které už jsou teď schválené v rámci stávajícího územního plánu. A můžou tu dopravu zhoršit. Člověk by čekal, že u křižovatky Lidl, Penny byla, jakýkoliv jiný záměr bude nějakým způsobem zhatit, protože si říkáte, že to je nejhorší křižovatka, která tady v Břeclavi je, ale ta studie vychází, že to je v pořádku, že i když se tam vybude tohleto, další v podstatě nějaké obchodní centrum nebo zázemí, tak to vychází v pořádku. Bude k tomu ještě samozřejmě na dopravní komisi bude snaha nějakým způsobem to omezit nebo udělat nějaké zlepšení. Ale já bych byl rád, aby jsme v rámci té změny číslo 1, protože je to na vedení města, aby řeklo, dobře, tak tuhle tu změnu toho vlastníka pozemku nebo budoucího investora v podstatě do toho nezahrneme. Od paní Racovské mám informaci, že to jde. On v podstatě nemá nárok na to požadovat potom nějakou kompenzaci. On si požádal o změnu a město mu v tom nemusí vyhovět a vůbec dát do schválení změny číslo 1. A já bych byl rád, pojďme se klidně o tom bavit, potom rozvíjeme další lokality, můžeme zase změnit z výroby nebo z obytné zastavby na třeba CAčko, ale bavme se o tom, až bude v podstatě vyřešena nějakým způsobem doprava. My opravdu tady máme další rozvoj lokality a nevíme, jak se ta doprava zhorší do budoucna a už teď pouštíme další. A tady se na tom příkladu pod tím zámkem ukazuje, že nejdůležitější je územní plán, ten nejpodstatnější a nejzásadnější dokument. Pokud se změní ty barvičky, tak potom, že tam dáme podmínku nějakou obecnou vágní, že je potřeba řešit napojení té křižovatky a dopravní zatížení, tak to je mnohdy o číslech. Samozřejmě se můžeme bavit, jestli ty výpočty, jakým způsobem si odpovídají realitě, ale pro mě je nejzásadnější dokument územní plán a my máme možnost ten územní plán zásadně ovlivnit. Takže bych byl rád, kdyby k tomu byla ještě nějaká schůzka, protože už bylo veřejné projednání v rámci změny číslo 1 územního plánu, bude nové projednání. Bude nové. Takže ono už teď mělo být dokonce na zastupitelstvu mělo být schvalování té změny číslo 1 a byl bych rád, kdyby se k tomu vedla diskuze a případně se podařilo tohleto z toho vyjmout a neschválit. Můžeme se o tom bavit třeba za 2-3 roky, za 4, až bude třeba obchvat, doprava se zlepší. Ale i na druhou stranu, jenom v rychlosti doplním, važme si toho, pokud tady budeme mít obchvat, zlepší se nám doprava, tak nedívejme se na to tak se nám zlepší doprava, který budeme zase pouštět nějaké záměry, které nám do budoucna tu dopravu zhorší, protože se může stát, že za 20-30 roků zjistíme, že sice máme obchvat, ale ta doprava, která pořád poroste nějakým způsobem, se nám i těmi záměry, které budeme pouštět, se nám zhorší a my už to nebudeme mít potom, jak řešit obchvat. Uděláme přeskančí oboru ještě obchvat jeden, taky varianta. Jo? Takže si toho važme a máme nějaké možnosti, jakým způsobem ty rozvojové záměry tady ve městě omezit. Poslední věc, sídliště na Valtické. Já bych byl rád, kdyby, že to 2 roky od voleb, a já jsem se schválně teď byl zase podívat na sídliště na Valtické, já jsem tam 18 roků bydlel. Vyrůstal jsem tam od 83. roku a teď se na Komisi životního prostředí přišel materiál nějakým způsobem, který primárně řeší, dle mého názoru, v podstatě údržbové práce a
já jsem si to sídliště znova prošel. V 80. 90. letech to sídliště, co se týká aspoň nějakých herních prvků pro rodiny s dětmi, v podstatě bylo mnohem více, jak to říct, vybavené. Dneska, když se podíváte, v těch dvorech absolutně nic není pro rodiče. Tam žije 5 000 obyvatel v Břeclavi, je to naše největší sídliště, je tam řada mladých rodin s dětmi. Jediné kvalitní hřiště je v areálu základní školy, a ani jsem nevěděl, že to hřiště je otevřeno v určitou dobu. Milan klidně potom samozřejmě vysvětlil, z jakého je to důvodu. To hřiště se v týdnu otvírá ve 3 hodiny. To znamená, že když chcete s dětmi vyjít někde na hřiště ráno, dopoledne, si tam třeba vyjdete z baráku, dáte si kafíčko, sednete si na lavičko, dítě si hraje, tak nemáte kam jít. Když se podíváte na to celé sídliště, je jedna v podstatě houpačka, klasická. Nemyslím houpačku na řetězích, ale klasická houpačka. Těch herních prvků tam není. A když se podíváte na řadu pískovišť, ty jsou v takovém stavu, že tam to dítě nevypustíte. Já bych byl rád, kdyby jsme jako město patřičně opravdu Valtické sídliště na Valtické věnovali pozornost. Je to o tom, je to o penězích, no. Ale vzhledem k tomu, že jsme třeba za město dali skoro 2 300 000, je to o prioritách. Ale žádám vás, aby jsme opravdu, abyste na sídliště pamatovali. Děkuju. To se má rekonstruovat, ne to? Se na to hřiště rekonstruovat celé. Tak já jenom jsem nechal promítnout tady situaci teďka, jak je na 1. máje, můžete se podívat, že ty vjezdy jsou tam dokonce 2. Jo, takže nevím, co to má znamenat, že on se tam nedostane, jsou tam dneska vjezdy, které určitě lze využít i do budoucna, ty objekty oba patří stejnému majiteli. Pak co se týče potenciálního obchodního záměru ve Staré Břeclavi u benzinky, tam je dobré si uvědomit 2 věci. Za prvé, mezi benzinou a areálem VHS je nakreslený polder, který bude odvádět vodu v podstatě, která se nazbírá nad Starou Břeclaví směrem na Kostice. Hmm. To je jedna věc, která tady tuto podle mě spekulaci omezuje. Druhou jsme dneska neschválili a to je majetek, což je podle mě důležitější než územní plán, aby město drželo klíčové pozemky. A ne jak někteří jedinci drží dneska klíčové pozemky, ale opravdu město. Dneska jsme neschválili prodej právě majitelům areálu VHS a kraji a přesně z toho důvodu, který ty popisuješ. Jo? Prostě budeme držet ty pozemky, které jsou klíčové pro nějaké dopravní napojení budoucí. Co se týče zámku, to jste dostali k projednání na dopravní komisi, abych byl rád, abyste to projednali se vší vážností a pak se o tom bavme dál. Myslím si, že náš názor asi znáte na to, ale je to i o nějaké zodpovědnosti vůči investorům. To je prostě, to jsou 2 nějaké misky vah. Co se týče sídliště na Valtické, tak nevím, o jakém dokumentu mluvíš, tam my teďka připravujeme, do rady půjde 30.9. půjde materiál, kdy budeme vybírat dodavatele projektové dokumentace na revitalizaci sídliště Budovatelská. Rozpočet je tam, předpokládám, 76 milionů podle odhadu pana Pohánky zatím. Jo? Je to rozpočet z roku, myslím, 2018, takže myslím si, že když si to dáme krát 1,2, tak se určitě nespleteme. Takže jasné, já bych určitě chtěl revitalizovat sídliště, ale to se bavíme o stovkách milionů korun. Takže na Valtické proběhnou nějaké úpravy, které se dají udělat rychle a kompletní revitalizace bohužel se musí řešit v nějakém horizontu prostě 5 až 10 let. Je to obrovské sídliště. Co se na Valtické udělá, tak technické služby nechali zlikvidovat ty 2 hřiště, které jsou útočné. Tam ten povrch byl po smrti, bylo to prorostlé trávou. Budeme se bavit, že do konce roku by se ještě udělala rekonstrukce jedné té herní plochy a do budoucna bych chtěl ještě tu druhou. Je to jediná plocha pro sport, která je použitelná. Myslím si, že na sídlišti se malých sportovců najde dost a dost, i pubertálních. Tak to jenom k tomu, to jsem si napsal, možná jsem něco zapomněl, ale nevím. Díky. Chtěl jenom, aby jsme se podívali, to je ten dotčený areál. Toto, co má být ten polder, nebo ten průtok je tady, že? Mezi tím, ale to se jedná tady o tom, ten areál jako ten VHS, že? No. Ano. Jo. Asi si dokážeme představit, že způsobem potom může být dopravu, či v sámku máš,
No, to, tady to ani nevyřešíme, to nejde. Jo? Dobrý, máme to poznačené. Teď ještě, no a teď nevím, kdo se teď ještě přihlásil do diskuze. Hned to bude. Aha, pan radní Ďuriš. Ale to je technická nějaká, že? Když je to tak... Já jsem chtěl jenom k tomu, co říkal Filip, já jsem tam žil taky dlouho, asi 27 let, tomu 28, taky vnímám ten stav jako neuspokojivý toho sídliště. Teď pracujeme na tom, aby se zlepšily ty hřiště na sport, co jsou útočný, tam by to mělo být co nejdřív nachystané, měl by se vyměnit ještě asi tento rok, jak říkal Kuba, povrch a herní prvky u toho jednoho hřiště. Průběžně si myslím, že by se mělo pracovat na těch pískovištích, které tam jsou a postupně revitalizovat. Zbudovalo se tam teď nové veřejné osvětlení, takže samozřejmě já vnímám to, že na Valtické je potřeba jako masivně investovat. Taky jsem to měl v programu a budu se o to dál zasazovat. Díky. Ještě reakce pana Šálka. Můžu? Jo, děkuji. Co se týká toho vjezdu do toho areálu z té třídy 1. máje, tak ano, je tam možnost jenom v jednom směru, ale z druhého směru, když chceš jet, když jedeš od kostela poštolenského, tak samozřejmě tam můžeš odbočit, ale když jedeš z druhého směru, tak odbočit nemůžeš. To je v podstatě obrovská nevýhoda. Proto je snaha samozřejmě to řešit ten vjezd a výjezd na to parkoviště přes mateřskou školku, teda na doplnění. Co se týká sídliště, já tady nemluvím o tom, aby jsme tam investovali aktuálně v podstatě desítky nebo stovky milionů. Tam mnohdy stačí aspoň ty nějaké herní prvky do těch dvorů postavit. Nejsou to v podstatě obrovské finanční prostředky. V těch 90. letech tam byly sice ty klasické prolízky, klasické, ty kolotoče železné, ale byly v každém dvoře. Dneska tam není nic, dneska se běžte podívat do jednotlivých těch dvorů, tam žádné herní prvky skoro nejsou, nebo je to úplně minimálně. Takže si myslím, že stačí opravdu málo a můžeme aspoň minimálně ty herní prvky, protože tam velké zastoupení mladých rodin s dětmi. Děkuji. Dobrá, děkuji. Pan zastupitel Pospíšil. Já se budu snažit to vzít v rychlosti. Zaujalo mě několik článků v posledních dvou radnicích. Jeden z nich mluvil o tom, jak tady přijel pan ministr životního prostředí a byla řeč o tom, jak chránit soutok. A tady cituji, místostarosta Jakub Matuška uvedl, že by Břeclav uvítala větší ochranu území prostřednictvím HKO. Navazuju na Evergreen, kdy už jsem se tady dvakrát ptal na to, že pokud bude se jakýmkoliv způsobem jednat o zapojení se města Břeclavy, případně přístupu města Břeclavy k záměru vybudovat HKO, takže by to mělo být buď předmětem jednání zastupitelstva nebo nějakého šetření veřejného mínění nebo nějakého referenda, ale je to tak zásadní záležitost, která může výrazným způsobem omezit fungování jak investorů, tak majitelů nemovitostí a jiných záležitostí, že by, myslím si, že by pan místostarostka Matuška měl takovéto hodnocení vydávat jenom v tom případě, kdy to má ověřené. V opačném případě je to jeho osobní názor nebo názor nějaké skupiny lidí. Takže myslím si, že takovýmto způsobem by to nemělo zaznívat, protože já naopak znám spoustu lidí, kteří mají k tomu negativní postoj k HKO jako takovému, jako velkému celku. Jedna věc. Druhá věc, všiml jsem si v jednom článku v radnici a ten samý článek jsem četl na regionálním vydání i dnes někdy v červnu a ten článek se jmenoval Dopad koronavirové krize na rozpočet Břeclavy 32 milionů. Myslím si, že takovéto výstupy by měly být nějakým způsobem opravdu odpovídající a měly být kontrolovány odpovědnýma osobama, protože tady se píše, že příkladem zrušených nebo odsunutých větších investic v roce 2020 je DPS Hájová, což není pravda. DPS Hájová byla přece zrušena kvůli tomu, že se zhodnotilo, že je příliš projekt je příliš drahý. A myslím si, že tento výstup je vyloženě nepravdou. Takže apeloval bych na to, aby takovéto záležitosti prostě se nestávaly. Dál bych chtěl v podstatě
pochválit to, co jsem četl v další radnici, kde je nějaký předběžný harmonogram konání v areálu cukrovaru. Myslím si, že po mnoha letech, kdy je to tam strašidelné, skutečně to vypadá, že by se to mohly se věci hýbat. Dalo by se polemizovat o termínech, dalo by se polemizovat v komentáři o cenách investic, které jsou tam zmíněné, ale myslím si, že na to bude ještě prostoru dost a určitě se ty věci budou měnit. Jenom si okrajově, a nechci ani, abyste mě odpovídali, jenom si okrajově rýpnu jenom do toho, že kromě jiného je tady plánovaná ta knihovna, o které už několikrát byla řeč, nová knihovna, za 120 milionů. A řeknu to tak, DPS za 115 milionů se zdala drahá a knihovna za 120 milionů je OK. Poslední záležitost, kterou bych chtěl ještě se zeptat, byla tady řeč o Meslhovu, já se k tomu jenom připoju, myslím si, že je nejvyšší čas to trošku přenastavit, ale nejsem si jistý, jestli se dobře pamatuju nebo nepamatuju. Dostali my jsme už nějaký výhled, jaké činnosti budou do budoucna vlastně zastávat technické služby města? Myslím tím zároveň, s jakýma službama se počítá, že například skončí v rámci spolupráce s AVE a přejdou do technických služeb. A kam vlastně ty technické služby směřujeme? Protože my vždycky svalujeme nějaké drobky, ale není tady žádný koncepční materiál, který by řekl, tak za rok chceme, aby tady byly ty a ty služby a ve střednědobém výhledu 5 let chceme, aby technické služby fungovaly tak a tak. Nevíme, jestli je to schválně takto, protože se to ještě neví, ale ten požadavek tady už byl několikrát, jestli si dobře pamatuju, na zastupitelstvu. A to je všechno. Jestli můžeš rychle, já jenom k tomu výhledu, ten určitě zpracovaný je, ten je k dispozici, to pan vedoucí zpracovával, že? Celý výhled, jak, pokud budou peníze a jo, jak by to viděl, jak by se to mělo vyvíjet. To určitě je. A zatím nějak, myslím... Já k výhledu bych chtěl říct, že 12.11. bych chtěl diskutovat i tohle, určitě. Protože to je tak složitá otázka. Myslím si, že by bylo dobré si o tom Já vím. Krátkodobě samozřejmě víme, střednědobě víme a víme jenom něco, já to přiznávám. Dlouhodobě si musíme říct, protože to je zase na nějakou širší debatu a je to horizont třeba 10 let. Jo? Jestli se budeme bavit prostě o nějakých změnách, tak je potřeba si říct, co to znamená, co to přinese, co to může způsobit a tak. Jo? To není úplně jednoduché. Vezmu to od začátku. HKO vyhlašuje parlament, pokud se to stane, to je realita prostě. Určitě já bych nedovolil si nikdy nějaké takové věci rozhodovat a ani bych to nedoporučoval nikdy radě. Je to podle mě ve výsostné pravomoci zastupitelstva, ale spíš bych byl pro nějaké, pokud budou volby, aby se to rozhodovalo v nějakém plebiscitu, to s váma naprosto souhlasím. Máte pravdu, že je to možná napsané blbě, je to spíše můj názor, jo? To s váma souhlasím. Cukrovar, děkuju za to, já jsem se snažil to napsat co nejjednodušeji, jak to šlo u takového elaborátu, chtěl bych říct prosím vás, že je to plán, se vždycky mění, jo, ty termíny jsou v některých oblastech šibeniční, v některých oblastech naopak jsou třeba delší, uvidíme vyhodnocení té urbanistické soutěže bude na konci ledna, předpokládám, že bychom se pak sešli a řekli si, jestli to tak je, půjde tato vyhodnotí někdy v půlce února, takže začátkem příštího roku se můžeme bavit o tom. Ceny těch budov vychází z nějaké jako analýzy toho, co se kde stavilo v posledním roce po republice, tak zhruba je to prostě zase, říkám, je to odhad. Co se týče knihovny, je tam podstatný rozdíl. DPSH měla sloužit 630 lidem, knihovna bude sloužit stovkám nebo tisícům lidí. Nevím, kolik, pan ředitel tady sedí, nevím, kolik je v současné době klientů knihovny, úplně přesné číslo nevím, ale rozhodně jsou to stovky lidí. Jo? Bavíme se o tom, že by tam měli chodit školy a takové věci, je to, zase, budeme to řešit v horizontu nějakých let, si myslím. A ještě do toho vstupuje, to tam taky nebylo, tam vstupuje ještě ten zájem toho ministerstva spravedlnosti. Tam máme navíc kupce na budovu. Jo? Ano. Jo?
Ano. Jo. Takže to je, já myslím, že tak asi všechno, co, nebo jestli jsem něco zapomněl, nevím. Děkuju teda. Tak, ještě paní zastupitelka Švendová. Tak ještě jednou dobrý večer. Vypadá to, že mám poslední slovo. Snažím se stručně, když si myslím, že ten příspěvek je poněkud závažný. Odrazím se od toho, co tady zaznělo dneska několikrát. DPS, Hájová, pozemky kolem ulice Hájová, možnost nebo investiční záměr na výstavby rodinných domů, bytových domů. Já bych se chtěla odpíchnout právě od toho workshopu, když jsme řešili, zda jak si jít s plánem investice do DPS Hájová. Pakliže si správně pamatuju, tam ty náklady na jednu bytovou jednotku toho nájemce vycházely přes nějaký 3 miliony korun a právě proto jsme se rozhodli, nebo byla shoda na to do toho investičního projektu nejít. Nicméně v rámci té diskuze jsme jasně řekli, a myslím, že na tom byla taky společná shoda, že ten pozemek chceme pro tu budoucí potenciální výstavbu s ohledem na seniorské sociální bydlení zachovat. To znamená, že jakýkoliv investiční záměr, který v oblasti Poštorné kolem ulice Hájová do těch polí by neměl zasahovat do toho prostoru, kde bylo původně plánováno DPS Hájová. Já bych na to skutečně zde chtěla apelovat a doopravdy si uvědomit, že těch prostor pro výstavbu v Břeclavi nemáme moc, že ta naše úvaha byla, že město vypracuje dlouhodobou strategii rozvoje seniorského sociálního bydlení. Za náš politický klub my dlouhodobě prosazujeme i otázku startovacích bytů pro mladé. Na tom sice shoda nebyla, ale shodli jsme se, tak jak já jsem to vnímala v ten daný den, že se vybuduje dlouhodobá strategie rozvoje seniorského a sociálního bydlení, že bude vyhotoven alternativní vlastně návrh nebo studie staveb menšího rozsahu, které by mohly být i v nějakém modulárním sestavení, které by bylo možné vybudovat v různých částech města Břeclaví, a to tak vlastně, aby nám nevznikaly lokality, kde shromažďujeme jenom starší obyvatele, byl by možný i nějaký smíšený vlastně, smíšené osazení tady těch modulárních domů, takže seniorské, mladé rodiny s dětmi a tak dále. Já bych to uzavřela tak, že se zeptám vedení města, kdy bude tato dlouhodobá strategie vlastně nějakým způsobem předložena k diskuzi, jestli už byla zadána ta studie nebo ta studie na zpracování vlastně tady těchto menších bytových celků modulárních a kdy se na ní můžeme těšit. Samozřejmě si myslím, že toto zase by mělo podléhat nějakému workshopu se zastupiteli a další diskuzi. Jenom poslední poznámku k tomu, co jste tady navrhoval ohledně diskuze 12.11., která se má soustředovat na odpadové hospodářství. Já bych to rozhodně nesměšovala s diskuzí ohledně HKO. To jsou dva obrovské ne, problémy. Nevím, možná služby. Jsem to špatně technické služby. Možná jsem to špatně pochopila, takže omlouvám se. Nicméně poprosím o reakci na to, co jsem řekla a samozřejmě o zpracování nějakých bližších informací, třeba v písemné podobě pro zastupitele. Děkuji. To určitě já bych chtěl, protože my těch neustále je řada dokumentů, jsou různé studie, které se mají aktualizovat. Teď jsme to dali i veřejnosti, aby se připomněli k tomu. Ten nejdůležitější dokument je strategický plán rozvoje města, který by měl podchytit v základu všechny ty oblasti. Tak ten máme teď jsme nechali veřejnost, tak si k tomu dá nějaké podněty, aby s tím mohli pracovat, a ten nás čeká na prvním místě. Pak z toho vyjdem ty jednotlivé dílčí. Jo, takže ten bude. Já teď nevím přesně, jak tam máme lhuty, dokdy jsme si to zadali. Na prosincové zastupitelstvo už šel. Už půjde ten, tak na prosincové zastupitelstvo na poslední půjde už ten ke schválení ta aktualizace toho strategického plánu rozvoje.
No, jestli... Si paní zastupitelce v rychlosti odpovím. My jsme, je toho teď prostě hodně, já to řeknu úplně jednoduše, spousta věcí je rozpracovaných, dohodli jsme se, že dopracujeme to, co je rozdělené a začneme se věnovat těm jednotlivým lokalitám pro, tady ty, pro to sociální bydlení. Paní vedoucí, která nastoupila, já jsem ji možná nepředstavil, vy jste ho asi ještě neviděli, máme novou vedoucí odboru sociálních věcí, nevím, jestli jste měli všichni tu čest, tak tímto ji zdravím a nastoupila do poměrně slušně rozjetého vlaku, nicméně toto je jeden z úkolů, který ona teďka připravuje. Musíme vytvořit koncepci sociálního bydlení obecně s tím, aby navazovala na standard MPSV a samozřejmě, aby jsme získali nějaké dotační prostředky, protože to bude stát poměrně dost peněz. Koncept zhruba máme, začali bychom lokalitou U Splavu, jsme se bavili tam vlastně, kde máme sociální bydlení naplánováno. Předpokládám, že začneme nějaké projekční práce asi začátkem roku, dřív to opravdu reálně nevidím. Jo. Vzhledem k tomu, že tituly zatím vypsané jsou tak jako pofidérně, měli jsme tady lidi z Ministerstva místního rozvoje, dost jsme to s nima diskutovali, ale teď je to ve fázi, že víme to první místo a víme vlastně, já jsem mluvil tehdy na tom workshopu o tom, že bychom chtěli tu výstavu vlastně opakovat, aby to bylo nějakým způsobem efektivní, takže si definujeme ten standard v podstatě, který by to mělo splňovat. Strategie budou do konce roku, já bych vás chtěl všechny jménem pana tajemníka požádat, pokud máte nějaké strategické priority, určitě se nebráníme tomu, může to být klidně formou nějakých jednoduchých odrážek nebo něco takového, jak má vypadat Břeclav za 10 let, si pojďme říct. Jo? To je podle mě věc, kterou zastupitelé by měli vzít jako zodpovědně a podílet se na tom, těch oblastí je spousta. My jsme se dohodli, že uděláme jenom ty klíčové, které musí být hotové do konce roku. Nechceme to dělat pro formu a zbytek bychom dopracovali příští rok. Takže to asi tak ve stručnosti. Děkuji, ještě pan zastupitel Urban, vidím, že se hlásí. Děkuji za slovo, já se připomenu jenom se svým evergreenem. Byl jsem před 14 dny oddávat u tří grácií a na parkovišti, které je pod třema gráciema, stojí značka, na té značce je napsáno ještě, že já nevím, myslím, že majitelem je okresní úřad Břeclavi. Ta značka vypadá otřesně, je to rezavé, škaredé. Zhodou okolností tam přijeli svatebčané a strašně se tomu smáli. Já jsem na to myslel už dávno, ale pak jsem na to zapomněl, tak bych chtěl jenom připomenout, pan ředitel určitě z technických služeb to perfektně zabezpečí. Něco bych s tím změnil, buď to vykopejme, nebo tam dejme něco jiného. Kdybyste to náhodou vykopali, tak vypadá, že ten sloupek je použitelný, tak bych si ten svůj evergreen připomněl, že před kulturákem se momentálně hodně buduje, takže tam, kdyby se osadila ta značka, která upozorňuje na přechod, protože to místo je nebezpečné, víte, že to říkám skoro každé zastupitelstvo, takže i z jedné, i z druhé strany přechod, který momentálně je před kulturákem, že by se mohlo svést při této rekonstrukci. Upozorňuji na přechod, který je u toho kina, který máme, takže tam bych byl taky hrozně rád, kdyby se s tím něco udělalo a pan starosta to dneska řekl, zejména pro pěší to není komfortní. Situace dneska v Poštorné, v restauraci na Rožku, tak teď momentálně, jak tam ty lidi stojí trošku v té frontě, protože se tam pracuje, tak mají potřebu potom vyrazit a samozřejmě odbočit doprava a jet směrem na Charvatskou a to je velice nebezpečné místo. Tady bych byl opravdu taky hrozně rád, aby se to osadilo značkama a upozornilo na to, že tam ten přechod je. Sám jsem tam byl svědkem v poslední době, protože tam velmi často jezdím, že je to místo nebezpečné. Nepotřebuji na nic odpovídat, jenom se tady s tímhletím připomínám a kdyby mohl někdo se podívat u těch třech grácií, jo, je to takové celkem směšné, myslím, že ten okresní úřad už dlouhodobou nefunguje. Jo, díky. Děkuji. Ještě paní Kelemenová, že by poslední. Děkuju, já mám jenom takovou, už víceméně taky asi nestojím o odpověď, ale chtěla bych připomenout. V našem městě nás navštívila paní místopředsedkyně vlády, což si myslím, že je, ať se jedná o kohokoliv, celkem významná událost.
Vzhledem tomu, že to u nás není tradicí, ani nebylo, neříkám, která vláda to měla nebo neměla, myslím vláda tady místní, zkonzultovala jsem tento stav s odborníkem na společenskou etiketu panem Špačkem a ten mě poradil, že by bylo možná dobré, když se něco stane v tomto městě a navštíví nás taková významná osobnost, ne že bych ji chtěla potkat, tak by nebylo špatné, kdyby nám jako zastupitelům to bylo dáno najevo, že prostě někdo takový přijede, protože já absolutně chápu, že ona se chtěla sejít hlavně s důchodci, což je mně úplně jasné, ale myslím si, že prvořadě, což mě pan Špaček potvrdil, je, jak se říká, vychází to z tradic, zvyklostí a obecné slušnosti, aby rada prvořadě zastupitelům oznámila takovou návštěvu a nechala na jejich uvážení, jestli se chcou potkat s tímto člověkem nebo ne, a potom teprve pozvala obyvatelstvo, důchodce a studenty. To bych chtěla, jak kdyby, říkám, není to otázka jenom této vlády, myslím si, že to nebylo zvykem ani v jiných vládách, ale že by to bylo určitě slušnost, protože si myslím, že jsme volení zástupci občanů a že bychom o tomto měli být, jak se říká, nějak informováni. Děkuji. Taky děkuji. Vidím, že už se nikdo nehlásí. Jenom připomenu, že bych chtěla ty náklady na to natáčení. Že už se nikdo nehlásí do diskuze, tak si dovolují blížit se 21. hodina, tak si dovolují ukončit toto zastupitelstvo a ještě se setkáme letos ještě dvakrát v listopadu, jak už bylo AB. A tradičně v prosinci při schvalování rozpočtu na příští rok. Děkuji. Naschledanou.